vás chtěla přivítat na debatě, kterou pořádá vzdělávací program Varianty člověka v tísni. Tahle debata bude vlastně hlavně o rodičích, o vztahu rodičů školy, o tom, co rodiče chtějí, co mohou, co škola vlastně si představuje, že by chtěla od rodičů. A máme tady aktéry, kteří nám o tom mohou povídat asi ze všech stran. Máme tady za aktivní rodiče především, tady dámy na kraji. Jednak je to paní Veronika Doležilová, která je ze základní školy Konradice, spolu s rodiči tam založili spolek rodičů Patron, říkám to dobře. A jenom takovou perličku prosadili, že ve třídě jsou dva učitelé, nejenom jeden, takzvanou párovou výuku. Pak tady máme za ještě aktivnější rodiče paní Kateřinu Mrzenovou, což je ředitelka základní školy Purkratka, a to je škola, kterou si rodiče založili sami. Sami si tam vybrali paní ředitelku. Sami si vybrali učitele. A vlastně si asi i hodně tvoří vzdělávací program, jestli se nepletu. Školní vzdělávací program samozřejmě v souladu s rámcovým vzdělávacím programem a vytvářeli jsme ho ale ve spolupráci s pedagogy, samozřejmě prvního, druhého ročníku. Tak pak tady máme vlastně dva zástupce, řekněme, institucí spíš. Vy jste tady, paní Marca Erbeková je ředitelka základní školy v Míchovicích a svým způsobem vlastně má s rodiči hodně společného, protože před nějakými 12 lety, říkám, že se rodiče bouřili proti tehdejšímu vedení školy a paní ředitelku si vybrali. Snad jsou s ní spokojení, když tam vydržela do dneška. A za školní inspekci je tady pan Ondřej Andris, náměstek ústředního školního inspektora. A toho se budu ptát hlavně na to, co on tomu říká, že rodiče si dělají svoje školy, že rodiče zasahují do výuky, jestli to je tím, že se to státu nedaří, nebo to tak není. Tak. A teď bych poprosila naše panelisty, jestli by vlastně tak po pořádku každý sám za sebe řekl něco málo o sobě z pohledu rodič, škola a vaše aktivitě. Tak já začnu, protože jsem na kraji úplně jako první. Tak naše škola, jak už vlastně říkala paní moderátorka Čápová, vznikla z iniciativy rodičů. My jsme se před několika lety setkali v předškolním zařízení ve Waldorfské mateřské škole a protože naše děti dorostly do předškoláckého věku, kdy jsme řešili, kam půjdou dál a přáli jsme si, aby ta pedagogická koncepce nějak navazovala, aby navazovalo laskavé, vstřícné, bezpečné prostředí pro naše děti. A naskytly se nám takové možnosti založit si vlastní školu, tak jsme ten krok učinili. Takže naše škola Purkrávka, která je teda v okrese Praha Východ ve Škvorci, vznikla z iniciativy té původní skupinky rodičů. Stáli nad námi všichni svatí, protože jsme měli vlastně na začátku velký bonus. Jedna rodina nám poskytla prostory bývalého prokrabství, které jsme upravovali. Ta rodina teda se stala investorem a tím dala vlastně pevnou půdu pro školu, která mohla v září 2013 vzniknout. A je to tak, že je to škola, do které rodiče hodně vstupují, hodně jí spolu utvářejí samozřejmě od začátku, protože jsou v roli zřizovatele a i rodiče, kteří teď přicházejí nově do školy, tak zaujímají velmi aktivní roli. Účastní se komunitních akcí, někteří vypomáhají při projektových dnech a obecně je to škola, která s rodiči samozřejmě hodně spolupracuje. Prosím. Ještě jednou pěkný dobrý večer, jmenuji se Veronika Doležilová a vlastně pracuji pro spolek Patron, je to rodičovský spolek, který funguje při základní škole v Praze Konradicích.
A vlastně Kunratice jsou typické tím, že jsou to malá městská část, která byla přidružena někdy na konci 60. let v Praze, takže jsme pořád takovou trochu vesnickou školou. My jsme školou obrovskou, protože máme asi 650 dětí. A budeme mít 800, až dostavíme 4 třídy. A vlastně pro tu školu je typické to, že je takzvaně v tom okrajovém prstenci velkých měst, takže tam samozřejmě vzniká přetlak dětí, které mají tu školu jako školu spádovou, což znamená bydlí nebo souhlášení k trvalému pobytu v takzvané spádové oblasti školy. A vlastně každoročně je to až vlastně do před 4 lety zpět. Škola standardně začínala v prvních třídách na 23 až 25 dětech, najednou pro školní rok 2012-13 jsme byli na 29-30, což tím, že ještě Kunratice jsou typické tím, že je tam hodně nové zástavby a tím, že je to v katastru Prahy, tak lze předpokládat, že rodiče nebo prostě to obyvatelstvo, které se je současně i rodičovstvo, tak je aktivní, jsou to rodiče většinou s vysokoškolským vzděláním, vlastně zajímají se o věci veřejné. Takže vlastně po zápisu pro letošní třeťáky, tehdy budoucí prvňáčky, došlo k tomu, že se začali rodiče ptát a škola, co s tím budeš dělat. A škola samozřejmě rozhodila ruce a řekla, já s tím nemůžu dělat nic, ještě naopak bych mohla na výjimku pár dětí přibrat. No a vlastně tehdy najednou došlo v takové trošku intenzivnější debatě, co se s tou situací bude dělat, k tomu, že někdo řekl, no a když jsou asistenti pedagoga k dětem, které mají speciální vzdělávací potřeby, nemohl by tady být skutečný učitel, nejenom asistent, na kterého vybereme peníze, a škola řekla dobře, ale nechceme mít s těmi penězmi nic společného, rodiče, zorganizujte si to mezi sebou. Takže jsme si to první rok v podstatě živelně zorganizovali, zjistili jsme, co to potřebuje. Druhý rok už jsme tomu dali punc opravdu profesionality, že jsme začali vzbuzovat podezření i například v České školní inspekce. A třetí rok už to opravdu vypadá tak, že už to zvládáme téměř profesionálně. Rodiče budoucích prvňáků, nebo to už se nám stalo loni, takže rodiče letošních prvňáků vlastně nechápou, že to není primárně aktivita školy, ale rodičů, a vlastně vždycky jim to představujeme, tuto iniciativu, jako původní aktivitu rodičů, a je na nich, jestli se rozhodnou s ní souhlasit a samozřejmě i finančně podpořit. No a zájem u nás byl tak veliký, že nás navštívila i Česká školní inspekce, která v rámci vlastně té inspekční návštěvy řešila i financování právě těchto druhých učitelů ve třídě. Dobře to dopadlo, protože samozřejmě inspektory velmi zajímalo to, jestli děti nejsou děleny do tříd podle toho, jestli rodiče přispívají na plat těch druhých učitelů nebo nejsou, a hlavně jakým způsobem škola ty peníze od rodičů vybírá. A tvrzení pana ředitele, že on ty peníze nevybírá, což je pravda, protože je takzvaně nevybírá ani spolek vlastně pouze přijímá dary a celé to vlastně organizačně a komunikačně zajišťuje, tak vlastně pan ředitel řekl teda inspektorům nejen, že teda on peníze jako škola nevybírá, ale že dokonce ani neví, kteří rodiče takzvaně ke kterým dětem ten dar poskytují nebo neposkytují. A nakonec vlastně jsme teda i my, nebo já jako pracovník spolku vlastně jednala s vedoucí inspektorkou toho týmu, kde se mi opravdu potvrdila, že to škola neví, že prostě seznamy takzvaných neplatičů neexistují, protože vlastně jediné, co je, že na bázi ankety, kdy rodičům položíme poměrně jednoduchou otázku, proto se nám vlastně i rodiče spolarizují, máte zájem o druhého učitele ve třídě, rodiče odpovídají ano, ne, a na to navazuje přirozená otázka, pokud o něj máte zájem, jste ochotní podpořit orientačně alespoň takovou částkou, po případě si zvolte jinou. Takže rodiče vlastně se vyjadřují k tomu, jestli mají nebo nemají zájem, a současně se vyjadřují a vlastně slibují, že teda poskytnou nějaké finance. Do toho skočím, když by se mi jako rodič nebo spíš jako babička si přála, aby můj vnuk za pár let měl dva učitele,
Tak kolik je to tak asi bude stát, kolik je rozumné přispívat, kolik rodiče přispívají? My vycházíme z toho, že vlastně je to učitel fungující na veřejné škole, takže se na něho plně vztahují vlastně platové předpisy pro zaměstnaná pedagogického pracovníka ve veřejné sféře. Tím, že vlastně zaměstnavatelem je škola, nikoliv spolek, takže škola jako zaměstnavatel musí odvést veškeré všechny povinné odvody za zaměstnance, včetně FKSP a jiných podobných plateb, takže ty peníze jsou zcela jednoznačně podle tzv. Tabulkových platů spočítatelné a máme to nastaveno tak, že vlastně ten super hrubý plat roční vydělíme počtem dětí v ročníku, čímž se dostaneme k nějaké teoretické průměrné částce a tak toto rodičům prezentujeme. Že toto je průměr, pokud se účastní všichni. Samozřejmě je přirozené, že se do toho všichni nezapojí, je přirozené, že někteří si to třeba nemohou dovolit. Naopak máme nadšence rodiče, kteří přispívají část vlastně tím finančním darem vyšším. Tak průměrná část průměrná, třeba 15? Ne, to jste z Ledného kraje, protože... Myslím na měsíc, jo? Ne, tak to jste zase v drahu, ano. My se pohybujeme měsíčně, rámcově necelé 500 Kč. Tak já skočím k panu náměstkovi. Co vy tomu říkáte těm stále aktivnějším rodičům? Jsou stále aktivnější, je to dobře nebo není? Já myslím, že to je dobře. On ten trend ve společnosti je skutečně takový, že v současné době, bohu díky, se někteří rodiče stále více snaží zajímat o své děti i o to, co se s nimi děje v prostředí, kde ty děti musí nebo mají být. My prostě naše role je garantovat veřejnou službu, její kvalitu, garantovat to, že probíhá tak, jak podle stanovených předpisů probíhat má, snažit se těm školám alespoň skromně přispět k tomu, aby ta kvalita vzdělávání stále rostla. A pak je v zásadě jedno, kdo tu školu zřizuje, je v zásadě jedno, jaká ta škola je v zásadě jedno, k jaké pedagogice se kloní, pokud je to v tom rámci, který stát definuje, protože tím, že škola je zapsána do školského rejstříku, pobírá na žáka peníze, tak v podstatě se stává školou veřejnou a z jistého úhlu pohledu ta srovnatelnost tam prostě musí být. My vůbec nemáme žádný problém s řekněme alternativnějšími směry, alternativnějšími v tom smyslu, jakoby ve vztahu k tomu, co se obecně považuje za nějakou tradici nebo klasiku. Ono někdy to slovo alternativní z úst státu může znít jako trošku pejorativně, ale z mé strany to určitě není myšleno. Některé ty projekty komunitních škol, i třeba svobodných škol, jsou poměrně zajímavé. Stejně tak, jako z mého pohledu jsou zajímavé některé prvky waldorfské pedagogiky, prvky Montessori, ale to je vlastně všechno jedno, protože to, co ta škola má dělat a v tom minimálním, řekněme, úhlu pohledu, tak jak ten stát definuje ten rámec, jaká má být, tak tam je skutečně jedno, jestli ji zřizuje rodiče, nebo ji zřizuje církev, nebo ji zřizuje třeba město. Vlastně z toho pohledu, jakože ti rodiče dávají najevo nějakou nespokojenost možná s tím, co se jim nabízí, proto nějak zasahují třeba do výuky nebo zakládají vlastní školy. Víte, ono je to celkem přirozené u aktivnějších lidí, protože aktivnější lidi nechtějí se spokojit se stavem, který se jim nelíbí a chtějí si něco dělat. To je celkem pochopitelná věc. Tam je celkem jasné, že když je v té třídě menší počet dětí a tak nějak všichni jsou naladěni na stejnou vlnu, takže ti lidé tam prostě budou spokojenější, protože ta běžná škola přece jenom z jakési podstaty je směsicí všemožných jako charakterů a to jak dětských, žákovských, tak těch pedagogických nebo ředitelských. Ředitelka školy, která jejíž účastníci vlastně v zásadě asi všichni více či méně respektují tu filozofii nastavenou, má přece jenom jinou výchozí pozici, stejně jako učitelé, než ředitel školy, řekněme, běžné nebo školy toho
toho běžného typu, který přece jenom musí vyvažovat ty názory a ty tlaky v uvozovkách ze všech možných stran směrem k nějakému kompromisu, takže my opravdu jako nemáme žádný problém se soukromými nebo rodičovskými školami, aktivitami, které dělají. Samozřejmě musí to být v tom rámci, který nastavuje stát. A pak už může docházet k tomu problému, kdy tito lidé mají pocit, že ty rámce jsou nastavené špatně. Tím nemyslím jenom rámce vzdělávací programy, ale obecně tu politiku vzdělávání. A můžu se snažit změnit. To je pak trošku jiná kategorie, protože my, mám dojem, v té debatě musíme odlišovat ty dva pilíře, a to je úroveň školy jako jednotky a úroveň vzdělávání a vzdělávací soustavy jako takové a vzdělávací politiky. Já dám ještě slovo paní ředitelce Erbekové. Já asi možná ne na rozdíl, ale já tady opravdu zastupuju opravdu běžnou školu. My jsme asi na rozdíl od vás vznikli někdy historicky a vstoupili jsme do rozjetého vlaku běžné školy, jediné školy v malém městečku. A my jsme na to pyšní, že jsme. Že my si prostě říkáme, že my jsme prostě školou pro všechny. A že ta naše role je ta role právě dávat dohromady ty lidi, kteří by možná dohromady se ani třeba jinde nedávali. A i my samozřejmě máme rodiče, kteří se k nám přistěhují, protože jsme z té lokality tady 20 km od Prahy. To znamená, ten náš problém s tím nedostatečná kapacita, příliš mnoho lidí, naplaveniny, které se integrují do obce. Já si myslím, že je to přesně ta role nás jako školy. A v tuto chvíli my si vždycky říkáme, ano, my máme náročné rodiče, kteří nás posouvají dál. Takže myslím si, že je to vždycky úhel pohledu. Zase myslet, že je to rodič, který nás přijde jako, že má pořád nějaké argumenty, a nebo si říkáme, ha, přinesl myšlenku, budeme s ní pracovat. A s tím se snažíme prostě nějak vyjít. A já jsem možná chtěla tady jenom říct, jak jsme se sem dostali my, nebo jak jsme byli osloveni my. My jsme v loňském roce právě s programem Varianty Člověk v tísni byli osloveni do pilotáže projektu Rodiče nečekaní spojenci se školením učitelů a návazným workshopu pro rodiče. My jsme tímto všichni prošli a určitě to u nás odstartovalo minimálně hodně velké přemýšlení, jak to děláme, kdy jsme si něco potvrzovali a něco jsme si navíc zase nastavovali, jak je to důležité. Jsem si dokonce přinesla tady nějakou zpětnou vazbu od učitelů, když jsme to absolvovali, proč vůbec máme s rodiči komunikovat, třeba i v tom pohledu toho učitele, ono to opravdu není úplně jednoduché si to přebrat. Takže třeba má myšlenka, nám se bude snadněji pracovat, když bude méně nedorozumění, které přerostou v konflikty. Takže to, že s těmi rodičema komunikujeme, to my vlastně děláme pro sebe. A myslím si, když takto na to přistupujeme, že my ty věci děláme pro sebe, ne proto, že tady rodiče na nás vyvíjí nějaký tlak, tak si myslím, že je to jako přesně to, co všichni potřebujeme, aby nám bylo dobře. A to, co vnímám, že bývá mezi tím, tou naší prací, jako ten možná trošku ten kámen úrazu, a co nám také vyšlo z toho workshopu, který jsme měli s rodiči, a ten jsme si opravdu odnesli jako velké poučení. Nepředpokládejte, že rodič to ví, i když my jako učitelé máme pocit, že to říkáme pořád a že už jsme to řekli 100x, tak prostě vysíláme málo informací. A je potřeba, abychom ty informace všemi možnými kanály těm rodičům dávali, protože jinak nám to prostě bude vytvářet ty problematické komunikace a komunikační vztahy, které tam budou mít. To za mě. Já bych vlastně přešla k tomu, proč jsme tady. Pojďme debatovat o tom, jak se mění rodiče, jak se mění škola, co vlastně ti rodiče od té školy chtějí. Jo, jestli chtějí, aby tam dítěti bylo dobře, aby škola podporovala jeho osobnost, nebo jestli chtějí, aby se co nejvíc naučilo, nebo jestli to jde nějak dohromady a jak to jde dohromady, a jestli jsou to jiní rodiče, než kteří tady byli před 20 lety třeba. Co si myslíte? Klidně, kdyby někdo už z publika k tomu chtěl něco říci. Já možná ještě upozorním, že tamhle s hrnečkem sedí pan Petr Haluš, což je zakladatel nebo spoluzakladatel Fóra rodičů a dříve působil na základní škole Londýnská, to tu poznám. Takže pojďme do toho, jaký jsou rodiče, jsou jiní, je možná. Já nevím, že Česká škola, já mám nějaký dvě poznámky k tomu úvodnímu kolečku. Jo. Paní Veronice, bych položil jednu otázku
a co zastupitelstvo a zřizovatel. Jo, protože v tom, takovým tom, mezi těmi faktory je tady i role toho zřizovatele, který v podstatě může dofinancovávat školu. Jo, to je jedna věc. A pak mám ještě připomínku panu Ondřejovi. Tam byla takový trošku nešťastná replika na to, že se tam mluvilo o penězích. A vy jste řekl, že to je dobře. Já si myslím, že není dobře, že by rodiče měli vybírat na učitele. Jo, to je blbě. To je systémová chyba. To asi jste jenom špatně pochopil. Já jsem říkal, to jako bylo těsně za sebou. Jo, je to tak určitě nebylo myšleno. Tak já odpovím na tu otázku, co má to zřizovatel. Budu suchá, protože je to opravdu věc čísel a je to věc veřejných financí. A je to ještě, jak pomalu začínám odhalovat ty veřejné finance, tak je to ještě specifikum Prahy tím, že Praha je jako jedna velká školská obec. Vlastně veškerou například spádovost určuje rada svou vyhláškou. A vlastně z tohoto titulu, přestože vlastně zřizovateli základních škol jsou jednotlivé městské části, tak dochází k překrytí tady této školské obce jinak a se zřizovateli a ještě vlastně některé samostatné malé městské části jsou opravdu samostatné, přestože jsou vydávány za část, já nevím, Prahy 6, Prahy 11, Prahy 4, Prahy 12. Takže tam dochází k takovému zvláštní situaci, že peníze, které náleží, ten takzvaný normativ na žáka, který náleží každé základní škole v Praze pro všechny městské části, to znamená pro ty zřizovatele, chodí formálně přes magistrát jako tu školskou obec. A tam dochází ke zvláštní situaci, že magistrát je současně zřizovatelem svých škol, včetně vlastně všech veřejných středních, a dochází k tomu, že tyto peníze podle všeho jsou na úrovni Prahy jako hlavního města přerozděleny tak, že městské části, ti jednotliví malí zřizovatelé, ty dostávají v podstatě asi, aby byla pozitivní, necelou polovinu toho normativu. Takže výsledek je ten, že místo nějakých 8 tisíc něco na žáka dostává třeba konkrétně naše městská část asi 2,5 tisíce. Pro vaši představu, v podstatě městská část má rozpočet 21 milionů, z toho financuje všechny veřejné služby a škola jako taková i teda s finančními prostředky na platy má rozpočet 42 milionů. Takže z toho vidíte, že pokud by městská část měla ještě ročně přispívat do několika ročníků, vlastně několika set tisíci, tak je to pro tu obec opravdu velká zátěž. A aktuálně třeba naše městská část je v situaci, kdy z vlastních financí formálně se může říct, prostě je zřizovatel, tak se zřizovateli starej, tak vlastně za několik let ušetřila, asi za 7 let ušetřila 10 milionů a financovala sama bez financí z dalších státních prostředků nebo veřejných prostředků 10milionovou dostavbu školy, protože je to vlastně takový ten prstenec přetížený obyvatelstvem. A vlastně až letos jsme získali další finanční prostředky z toho takzvaného městského rozpočtu, co znamená od té školské obce. Takže tady představa, že zřizovatelé jsou ti, kteří jakoby neumožňují ten rozvoj škol tím, že mají vyčleněnou nedostatek financí na to školství, tak v podstatě aspoň v případě naší školy a naší městské části neodpovídá. Samozřejmě se s tím názorem setkávám, není to poprvé, ale v podstatě jako v našem případě to neodpovídá vlastně té situaci, kterou popisuje. Jenom jednou poznámku, já jsem teda ve finančním výboru jedné městské části a dělal jsem teďka analýzu činnosti školy v jiné městské části a je to trošku jinak, jo, když tak se pak o tom popovídáme, jo, ale jenom moje poznámka, zkušenost, zřizovatelé a často i ředitelé škol blíží v této oblasti, jo, no, tak poměrně hodně. Jo. Já z toho si můžu jenom dovysvětlit tu výtku pana Wagnera. To moje souhlasné pokývání a komentář, že dobře se týkalo toho, že poskytují-li rodiče škole nějaké peníze, takže tak činí neadresně.
že to není v pozitivním ani negativním slova smyslu vztaženo ke konkrétnímu dítěti, což je protiústavní. Takhle to bylo myšleno asi v tom kontextu, to nebylo šťastně vyjádřeno. Já tady jenom drobnost k tomu, mě tam nebylo jasné, to je možné, aby byste dostali, nebo vaše škola dostala méně než normativní žáka? Ano, protože v případě Prahy chodí veškeré finance přes rozpočet hlavního města Prahy, který na to má zřízený vlastní účet, ale to, jakým způsobem to distribuuje zřizovatelům základních škol, těch jednotlivým městským částem, tak tam už vlastně ta kontrolní pravomoc státu nedosáhne. A ještě teda takovou perličku, a vlastně podle školského zákona je to dotace, nikoliv příspěvek, takže by ta částka přesně v té výši, ze kterého je uvolněná z centrálního státního rozpočtu, měla doputovat až na tu konkrétní školu, kde je to jedno, prostě podle počtu žáků by ten adekvátní násobek tam měl doputovat. Tady se zeptám pana náměstka, je možné, aby škola dostávala méně na žáka? Ono to je opravdu složitější. Já nevím, jestli úplně tady je prostor příliš zabřednout do problematiky financování. Ty kraje samozřejmě mají jakousi možnost ovlivňovat výši toho normativu, který ten stát posílá, ale mám opravdu, že to je příliš jako úzce zaměřené téma. Já jestli bych to teda mohla doplnit jenom z pohledu, možná jenom tak, jak já to vnímám, nejsme pražská škola, jsme Středočeský kraj, my jako škola hospodaříme v podstatě se třema balíkama peněz. Jeden balík, který přichází jako normativy na žáky, které v té škole máme, které jdou po linii z ministerstvo školství, krajský úřad, škola, a jsou to ten měkký balík, z kterého se platí učitelé, máme tam nějaké číslo, kolik smíme mít těch učitelů, zbývá tam několik málo peněz na ty učebnice, případně na nějaké onivky se tomu říká. Pak je druhý balík, který nám přichází po linii přes našeho zřizovatele, i ten zřizovatel v rámci rozpočtového určení daní dostává balík jakoby na počet žáků, které má ve své obci jako gesci ve školách. Tam nám dává, a to je příspěvek, kterým hospodaříme, za to topíme, svítíme, koupíme lavici, když to přeženu. A pak je nějaký balík, který už záleží trošku na těch aktivitách kolem té školy, běžné státní, jestli je to nějaká vlastní hospodářská činnost, třeba vaření a tak dále, které nám pomáhá přifinancovávat si tu svoji hlavní činnost, nebo máme ty aktivní rodiče v rámci nějakého spolku nebo v rámci něčeho, kteří zase třeba jakoby sponzorskými dary nám do té školy nějaké peníze připutují. Tak bych to chápala já jenom v těch hrubých obrysech, protože jinak jsme tady asi opravdu zabředli hodně daleko. Tak a zpátky teda těm rodičům vnímáte, že asi pana náměstka se tam vnímáte, že by se rodiče měnili, jak se mění? No jasně, nebo tak uvědomme si, že je také vlastně teď generace rodičů, jo? To jsou třicátníci, čtyřicátníci, lidé, kteří vyrůstali už trošku odlišných podmínkách, mnohdy mají zahraniční zkušenosti, mají větší srovnání a tak dále. Prostě ten jejich pohled na to vzdělávání, na metody, na ICT technologie, na využitelnost nejrůznějších pomůcek, ať už tedy ICT nebo jiných, je prostě jiná. Ta společnost se proměňuje, to je jednoznačné. A ta škola nějakým způsobem, to je to, co jsem se snažil na začátku říct, na to musí reagovat s tím, že ne všichni sdílí nějakou jednotnou představu, a ten ředitel té v úvozovkách běžné školy to má v tomto smyslu násobně složitější, protože musí skutečně vyvažovat názory širokospektrální. Ale rodiče samozřejmě chtějí, nebo minimálně někteří, zase nepaušalizujeme, se více zajímají, chtějí být více vtažení do toho dění na škole, chtějí se více podílet na rozhodování o těch věcech. Řada z nich je ochotná i přijmout větší míru odpovědnosti. Na druhou stranu stále máme spoustu rodičů, kteří takhle nefungují. Nebo když si vybavíme běžné třídní schůzky, že jo, tak zpravidla tam chodí rodiče těch bezproblémových žáků. Jo, prostě jsou někteří rodiče jsou jiní, ta společnost se proměňuje, to vidět. Ne? Dá se to nějak konkretizovat, co vlastně rodiče od té školy chtějí? Chtějí, aby tam dítěti bylo dobře, nebo aby se tam naučilo co nejvíc, nebo co vlastně? Koukáte na mě. No je to asi tak, jak jste říkal, rodiče chtějí od školy různé. Jsou rodiče, kteří
si přejí předat veškerou odpovědnost za vzdělávání na školu a dále se o vzdělávání, pedagogickou koncepci a to, co se na škole děje, už příliš nestará. I s takovými rodiči se setkáváme, tak je řada rodičů, kteří si přejí, aby jejich dítě chodilo do školy rádo, aby bylo v bezpečném prostředí, aby byl rozvíjen jeho individuální potenciál, přejí si menší kolektiv žáků, ve kterém bude mít učitel prostor na to se jejich dítěti věnovat. Pak jsou rodiče, kteří si přejí, aby jejich dítě navštěvovalo školu specifického pedagogického směru. To jsou rodiče, kteří si vybírají waldorfské školy, Montessori školy. Já jenom vlastně ještě doplním, protože možná nebylo zřejmé, že byť my jsme vlastně vyšli z té předškolní waldorfské pedagogiky, tak naše škola není waldorfská. Nejsme vlastně, nemáme vyhraněnou pedagogickou koncepci, je to tak, že naši učitelé čerpají ze svých zkušeností a zařazují různé pedagogické směry vlastně podle svého výběru a podle toho také, co jim k té třídě sedne, co jim je vlastní, jak se jim dobře učí. Takže já bych tu různorodost viděla hodně širokou. Myslím, že tím, že je široká nabídka předškolních zařízení, školních zařízení, tak si rodiče skutečně vybírají podle toho, co jim je nejvlastnější. A to už je buď nějaký konkrétní pedagogický směr, anebo je to jejich očekávání od toho, že škola poskytne bezpečné, klidné, přijímající prostředí, anebo jsou to naopak rodiče, kteří si přejí, aby škola převzala plnou odpovědnost za vzdělávání dětí. Jestli bych to ještě mohla doplnit, tak si myslím, že tak, jak jsou různé třeba v těch školách, tak samozřejmě ty rodiče přicházejí i s těmi různými očekáváními, možná bychom to mohli dát do takových jakoby skupin, jedna taková ta výkonová a hlavně ta vzdělávací a obsahově a druhá taková ta sociálně. A pak bych ještě řekla, že se to mění, že rozdíl je za přicházím s dítětem šestiletým, jiné očekávání mám pro dítě do první třídy, jiné očekávání rodiče se ještě v tom čase může měnit, když už to moje dítě třeba v páté třídě nebo v osmé třídě. A myslím, že to je právě pak úkol nás jako té školy na tohle to reflektovat a jako státní škola s naším největším a nejlepším svědomím vyvažovat to, co považujeme, že by bylo jakoby nejvhodnější. Jestli můžu jenom drobně na to reagovat, ta část rodičů, o které se bavíme, má určité specifické požadavky, přičemž si myslím, že stejně specifické požadavky má naprostá většina všech rodičů, naprostá většina všech škol a konec konců i zástupci státu. Podle mě je těžko představitelný třeba učitel, který by si přál, životním snem by bylo učit ve třídě s 35 dětmi. Každý by chtěl mít co nejmenší počet dětí ve třídě. Každý rodič, učitel, ředitel by si přál, aby ke každému dítěti šlo přistupovat individuálně. To není nic specifického pro konkrétní kategorii rodičů. Jenom si musíme říct, že ten stát má nějaké možnosti, nějaké peníze, nějak nastavený systém. A to tak prostě je. Jako v současném systému financování, kapacitách, je strašně moc těch proměnných, je velmi obtížné si představit, že veřejné vzdělávání, dovolte mi ten nekorektní termín, bude nabízet třídy o 7 dětech. To prostě nejde. Takže jenom bych chtěl, abychom uvažovali i tímto způsobem, že to není tak, že by si někteří rodiče přáli něco dramaticky odlišného od těch ostatních. V řadě aspektů je to stejné. Ale samozřejmě, když ten můj pocit nespokojenosti, nebo jakkoliv chcete, přesáhne nějakou hranici a já do toho mám chuť, tak si prostě vytvořím školu k obrazu svému, kde ale v mnoha případech nastavím takové podmínky, jaké by ten stát velmi rád nastavil ve všech školách. Tak jenom to. Já možná bude něco přidat za to fórum večeču. Já si myslím, možná začnu tím státem, protože vlastně si myslím, že
pro stát to jako moc priorita není, spolupráce rodičů a školy. Jako nevidím to v žádných dokumentech a nevidím to nikde v médiích moc. Na tuhle debatu nakonec nepřišli taky úplně davy, takže je to trošku podle mě minoritní téma, ten stát by ho mohl viditelňovat. Tak to je to, co mi trošku chybí u toho státu, že by to mohl dát dopředu těch svých koncepcí a dát tam toho rodiče někam na vrchol. Proč ne? On tam podle mě patří i ve vzdělávání. No a druhá věc je, že v současnosti se nevyužívají nástroje, které jsou v mnoha školách a je trošku zvláštní, že někteří rodiče zakládají jiné školy a nevyužívají ty nástroje, které mají. Třeba já jsem ve školské radě základní školy Londýnská. Rodiče, kteří mě tam zvolili, tak mi řekli, no hlavně musíte udržet to slovní hodnocení, my tady nechcem žádný známky. Řekli mi, jeden rodič mi řekl, my nechcem ani dělení dětí do skupin podle výkonnosti, takže já kolem sebe vidím rodiče, kteří nechtějí soutěžení, výkony, nechtějí to, co čtu v médiích, že rodiče chtějí známky. Já vidím jiný rodiče kolem sebe v té škole, ve které jsem ve školské radě. A vlastně je mi líto, že vlastně tyhle nástroje a ty možnosti, které tam nebylo, rodiče vedou výuku v Londýnský, že organizují normálně, není potřeba učitele najímat. Rodiče prostě jsou tak ochotní, jdou a část výuky vedou. A rámcový vzdělávací program to umožňuje, jo? Aby třeba děti trávily čas ne ve třídě, ale třeba u rodičů na zahradě a tam se učili. Teď můj syn se učil včelařství někde dneska celý den. A rámcový vzdělávací program to umožňuje, aby rodiče takhle se zapojovali. Umožňuje, aby řídili školu ve školské radě. Zase třetiny jsou tam zastoupeny a můžou řídit tu školu. Moje otázka je, jako, proč to nedělají, proč zakládají jiné školy, proč nechávají děti v domácím vzdělávání. Co je někde je chyba? Vlastně se nevyužívají ty možnosti. Já bych možná na to zareagovala, protože to mě to už teda pracuju v rodičovském spolku, ve které jsem i členkou školské rady. A abych to teda ještě, a možná to panu Wernerovi taky něco možná jako částečně ho saturuje informačně, ještě k tomu jsem teda předsedkyní školské komise v té městské části. Takže vždycky postupně vidím, jak to jde a musím říct, že i jiná témata, nejenom jako téma druhého učitele, jako řešíme ve školské radě. A je to samozřejmě o tom, že když se tam přinese nová myšlenka, tak ta první reakce je jakoby nedůvěra, která přechází jakoby trošku v negaci, ale vlastně když, a ten proces samozřejmě trvá dlouho, to není otázka, že se sejde, že máme aktivní školskou radu, my se scházíme v podstatě každý měsíc nebo tak co 6 týdnů, takže to není tak, že bychom se jedenkrát domluvili, že jsme se v lednu domluvili, že v únoru jako něco bude a od března to spustíme. To je prostě vždycky koloběh poměrně náročné debaty. A já tím, že jako využívám svých dřívějších profesních zkušeností, tak mnozí rodiče už se mě ptají, jak kde na to beru nervy, tak říkám, že už je dávno nemám. A je to samozřejmě o tom, že jsou tam mnohé proudy, kdy třeba nějaké téma osloví některou skupinu rodičů a ti začnou prosazovat vehementně, ale přitom úplně jiným směrem, než kam směřuje jakoby ten nápad původní. A samozřejmě škola potom reaguje na několik jakoby proudů toho nápadu a sama nejdřív si musí v podstatě schroustat, semlet a něco připravit, jako co s tím je schopna udělat. Takže samozřejmě i takto rodiče ovlivňují, ale já jenom řeknu, že ta naše iniciativa v podstatě opravdu vznikla mezi červnem a zářím před 3 lety, kdy vlastně najednou tam byli rodiče skoro 90 nebo 90 dětí. A byli nespokojeni s tím, že veřejný systém umožňuje, aby i v prvních třídách v podstatě bylo 30 dětí ve třídě a na výjimku od hygieniku, požárníků a jiných prostě mocných úřadů klidně i 34. Takže vlastně toto byla rodičovská iniciativa ne na to, že se budeme střídat ale a nějak těm učitelům pomáhat, ale byla to iniciativa k tomu, aby pokud ti pedagogové mají dělat tu práci kvalitně, tak my tu školu prostě těmi svými finančními dary podpoříme, aby aspoň vždycky v rámci toho jednoho školního roku to mělo koncepci, odborný výkon a nějaké vedení ze strany té školy. Já jsem to, ano. Možná už tady částečně zazněla odpověď na moji otázku, kterou jsem ještě nepoložila, ale mě by zajímalo, jestli by tady mohly zaznít, ať už s publikem nebo od vás, nějaké pozitivní příklady, zkušenosti, jak teda mohou rodiče ovlivňovat nebo podpořit to, aby jejich představa o tom, jak to v té škole má probíhat, co se tam má dít a tak dále,
aby to tak jakoby se dělo, aby to tím jejich jakoby směrem, který oni by si přáli, aby se to nějak třeba posouval. Tak už tady něco zaznělo, že jsou ještě třeba nějaké další. Jako to, že přinesou nějaké peníze, samozřejmě to je jedna věc, ale mimo to, to je nějaké další zkušenosti. Tak jeden ten nástroj je bez pochyby teda školská rada, protože rodiče mají možnost být ze třetiny teda volení do školské rady a školská rada kromě různých svých kompetencí má také možnost samozřejmě dávat podněty ke koncepci školy, k aktivitám školy, takže tudy určitě vede cesta. A další cesta je přimět vedení školy, aby se rodičům otevřela, protože ve chvíli, kdy se vedení školy rozhodne spolupracovat s rodiči, o čem jste konec konců vy už mluvila, tak se rodičům dostává do ruky velký nástroj a to je začít spolupracovat a spolupodílet se na chodu školy. A těch možností je jako bezpočet samozřejmě od účasti na různých i projektových dnech, kdy rodiče, kteří mají co žákům předat, vedou projektové dny, účastní se jich, konec konců mohou navrhnout změnu klasifikace na slovní hodnocení, přinést podněty, proč to je pro děti a pro žáky smysluplné. A vlastně ve chvíli, kdy přesvědčí vedení o tom, že jejich hlas je smysluplný a že spolupráce vede ke zkvalitňování školy, tak v tom okamžiku mají velký nástroj se na tom chodu podílet. Ve chvíli, kdy škola je uzavřená v spolupráci s rodiči, tak ty nástroje jsou samozřejmě minimální úplně. Kromě školské rady teda. Pardon, a v tisících případech se to tak děje. To skutečně v obrovském množství škol ta spolupráce s rodiči funguje výborně. To zase, abychom nežili v představě, že většinou je to spíš obráceně. My máme zkušenosti spíš takové, že v naprosté většině škol skutečně ti ředitelé si moc dobře uvědomují ne jenom své povinnosti, on i školský zákon ukládá jistou míru povinností ve vztahu k rodičům, ale to, že to ti ředitelé a ti učitelé mají jako přirozenou součást. Takže. Já bych to asi podpořila, já myslím, že i my to vnímáme jako přirozenou součást. Mm-hmm. Takže to, že se s rodiči běžně scházíme, my teda nemáme patron, my máme rodičovské sdružení ROSA, my máme školskou radu, máme v podstatě učitele jakoby velmi spolupracují a je to trošku o naturoli každého učitele, takže jestli třídní schůzka je v kruhu u kafe s buchtama, tak je to dobrý nápad, který se nám pak šíří jakoby po té škole, nebo jestli je to setkání kde odpoledne, nebo naopak, jestli je to vyzývání rodičů, kteří k nám do školy vstupují a ukazují svoji profesi, což jsem teď dostala jako zpětnou vazbu, jak levně zaměstnáváme, jak je to levné. Tak to myslím, že když předložím zřizovateli, bude velmi rád, že jsme našli něco, co nestojí žádné peníze. Takže v tuhletu míru prostě ty nápady jsou naše nedělní dny otevřených dveří, bych tady ještě mohla. To je náš takový nápad, za který si myslím, že jsme přinesli my, teda si pořád myslíme, že jsme už ho děláme několik let. Po Vánocích, druhý víkend v lednu, děláme den otevřených dveří, který máme v neděli a v pondělí. Ta myšlenka je v neděli odpoledne, rodiče jdou na výlet, takže v celé škole máme všechny lidi, děti, někdy těch dětí tam máme víc než ve všední den, protože všichni chtějí být součástí a provádět. Máme tam buchty, vaříme, jsme tam a my jako učitelé s těmi rodiče běžně mluvíme, ukazujeme v podstatě tom, co nejlepší je. A pak máme pondělí a to zase neděláme vůbec nic, to říkáme realita všedního dne. Takže to je náš takový koncept neděle, pondělí, den otevřených dveří. Já teda souhlasím jak s panem Ondřejem, tak s paní Marcelou, že jako ve většině škol ta situace, nebo ta spolupráce školský rady s vedením prostě funguje. Jo. Faktem je ale, že ze strany ministerstva, případně ze strany České školní inspekce, když je metodická podpora práce těch školských rád. Tady prostě je, prostě ve velkém, zase je to několik desítek procent škol, kde ta školská rada je formální a nefunguje. Jo, a pak tady není žádný obranný mechanismus proti zneužití té školské rady třeba ze strany zřizovatele. Protože tam třeba stačí, klikám a zase to mluvím ze vlastní zkušenosti, tam stačí prostě jako rodiče prostě prosadit
třeba zaměstnance městské části, jo. A totálně vlastně najednou prostě ten zřizovatel prostě tu městskou, v té školské radě má 50% a v podstatě to manipuluje kam chce, třeba, jo. Zažil jsem to ve dvou školách a jako, jo, takže to je jedna věc, je, že chybí metodická podpora v rámci školských rad a potom tady nejsou vlastně nějaký kontrolní mechanismy a zpětnovazební mechanismy, pokud někdy to někdo zneužívá nebo manipuluje. Jo? A to je prostě, to si myslím, že to je jako chyba toho školského zákona, protože ta školská rada má strašný pravomoce a nemá vůbec žádnou zodpovědnost. Ta se nezodpovídá naprosto nikomu, jo? A nejsou tam žádný sankce, když něco udělají v době. Je pravda, že ten koncept školských rad trochu zůstal na půl cesty, to tak je. Já bych i souhlasil s tím, co říkal tady pan Chaluš, v tom smyslu, že řada rodičů nevyužívá ty stávající nástroje, které jsou v těch školách. Školská rada je tím příkladem, opravdu obrovské množství školských rad je ryze formální, tam jsou najmenovaní lidé, kteří se sejdou v nějakých intervalech, ve kterých se minimálně sejít musí, je jim předloženo to, co jim předloženo být musí, ale vlastně to skutečně jako efektivní není. No. Jo, tady bych souhlasil. Já bych vlastně ještě té vaší otázce, jak můžou rodiče ovlivnit, já myslím, že ten mezní příklad toho ovlivnění je, že rodiče sami založí tu školu a oni jsou zřizovatelé. A já jim v tomhle vlastně se způsobem rozumím, protože moje zkušenost se školami je taková, že vždycky je tam několik skvělých učitelů, několik průměrných a pár mizerných. Jo. A já, ať už jako odmyšlenou školu, nebo ani s tou školskou radou, já s tím nic neudělám. A vlastně ti rodiče, kteří si založili školu Kurkrabka, tak oni to jsou, kdo si vybírají ty učitele. Nebo vlastně někteří rodiče dělají i to, když nemají zrovna budovu, že vzdělávají dítě v domácím vzdělávání a dá se jim víc dohromady a vlastně domácí vzdělávání běží jako svým způsobem škola zřízená rodiči. A zase hledají si učitele, jo. Takže to je jako ta krajní možnost, jak tu školu vlastně udělat úplně po svým, včetně toho, že třeba Kurkrabka si skládala ten vzdělávací program a metody, kterými bude vyučovat, jo. Že je to, že na jedné straně vlastně máme to, na co jsme byli doteďka zvyklí, že tady je nějaká služba, kterou bereme celou jako takovou. Pod jednou střechou, ať už se nám to líbí nebo ne, a můžeme do toho nějak vstupovat, snažit se to ovlivnit. A nebo druhá možnost, že jako rodič teda jdu do toho, zřídím to a vybírám si učitele i program. Já myslím, že tady i paní Mezová sama říkala, že by měli velmi jako dobrou konstelaci všech různých okolností, že nedostáváš víc vatě, tak jako třeba právě si nějaký vnitřní Prahy utopie, mají nějakou budovu, že jo. Už to, že ty lidi se někde jako setkají, tak to je prostě obrovská deviza. To je jako jediný, rodič sám o sobě je těžko, může něco takového, že to by se zařídil. A tak pro mě třeba jakoby každý má svou nějakou cestu, pro mě osobně i jakoby toho typu vzdávání asi převažovaly ty negativa, že to moje dítě se nepotkává jakoby s nějakým pestřejším spektrem spolužáků, do vás jí vzdávání, takže to se pro mě jsou důležitý faktory, ale i pro někoho jsou důležitější. Možná bych měla ještě pořádkou větou, kterou jsem tady řekla, která nám taky vyšla z toho školení. Nepředpokládejte, že rodič to ví. Já mám jako pocit, že se dost často setkávám s rodičem, který položí nějakou otázku, že něco někde viděl a že bychom pomohli. A já zůstanu koukat a říkám se, ale my už 3 roky děláme, akorát jsme to neřekli těm, co k nám teprve teda budou přicházet. A říkám si, aha, zase jsme něco podcenili. Protože já to přináším jako hroznou novinku, že by to chtěli. A my si říkáme, ale to už dávno máme. Takže já si myslím, že to, co je na naší stranu a nám do státních škol, je, že se děje spoustu věcí, ale neumíme to prezentovat ven. To bych viděla jako, kde bychom se měli hodně zlepšit. Je to pravda, pardon, já se omlouvám jednu větu. Největší procento stížností, které Česká školní inspekce dostává od rodičů jako z pozice zákonných zástupců, kdy deklarují, že jsou stížnost píší z pozice rodiče, je zaměřena na neinformovanost. A druhá kategorie jsou výchovná opatření a třetí bezpečnost. Jo? Ale skutečně tohleto je vážné. A ještě když už teda mluvím, tak jsem chtěl říct, že i já si myslím, že je dobré, když to okolí, které to dítě obklopuje, je prostě pestré. I ten špatný učitel,
má svůj vliv a je to ve finále dobře, protože ti lidé jsou různí na světě. To byla odvážná myšlenka, pardon, nedá nereagovat, ale já si dovolím reagovat ještě na vás. Ono to může působit tak, že komunitní školy, které vznikají z nějakého jádra rodičů, jsou hodně homogenní, není to tak samozřejmě. Rodiče, kteří k nám přicházejí se svými dětmi, které jsou úplně odlišné a jiné, mají svoje vlastní nadání, vyrůstají v různých výchovních stylech, tak i to naše komunitní prostředí jako je velmi heterogenní a samozřejmě pestré. Jo? Takže to, že se ti rodiče shodnou na tom, že jim vyhovují určité pilíře té pedagogiky, jako je skutečně menší počet dětí ve třídě, že jim sedne paní učitelka, že jim vyhovuje to, že děti jsou hodně venku, tak to jsou pilíře, ale jinak rozhodně bych nechtěla, aby to budilo dojem, že komunitní školy jsou hodně homogenní. Není to vůbec tak. Už samozřejmě jenom z toho úplně základního principu, že každý člověk je jiný a děti u nás jsou samozřejmě velmi odlišné. Nehledě na to, že samozřejmě takové školy, jako jsme my, ale vybírají si je rodiče, kteří potřebují pro svoje děti i něco navíc, takže jsou samozřejmě daleko blíž k nějaké integraci, nebo lépe řečeno, pro rodiče jsou vhodnější pro integraci ve chvíli, kdy je v té třídě třeba 14 dětí a ne větší počet. A k tomu špatnému učiteli, který sehraje svoji roli, je to samozřejmě tak, svoji roli nějakou sehraje, ale já teda odpovím otázkou, je otázka, jakou tu roli sehraje, jo, protože máme všichni nějaké svoje životní zkušenosti a asi všechno nás posílí. My vycházíme z toho, že je moc dobře mít pozitivní vzory, které můžeme napodobovat a čerpat od nich a kteří v nás můžou podporovat naši vnitřní motivaci. Jo? Tak jenom to, že se na to samozřejmě dá dívat z toho pohledu, že každý nás obohatí, ale přeci jenom chodit do školy na 6-8 hodin denně a setkávat se se vzorem, který už pro to dítě není napodobení hodný, naopak ho třeba frustruje. Tak s tím se nemůžu ztotožnit úplně. Já jenom, pardon, aby to bylo zcela jasné. Samozřejmě jsem neměl na mysli špatného učitele z pohledu České školní inspekce. Takový učitel nemá co dělat ve škole. Ale špatného učitele z mého pohledu, protože ne vždycky platí, že když něco není tak, jak já si myslím, že by mělo být, to je automaticky špatně. Takhle to bylo myšleno. Já bych taky měla ještě jenom takovou možná, není to asi výzkum, je to moje, jenom pozorování toho okolí kolem toho, kde působím. Vzhledem k těm uzavřeným školám, já jsem teda ve funkci 12 let ve škole na malém městečku a já mám pocit, že se nám prostě ty školy proměňují obecně a že ten tlak té rodičovské veřejnosti ty uzavřené školy otvírá. A když bych to vzala jenom po linii nás, ředitelů, myslím si, že tam, kde jsme to nezachytili včas, když budu mluvit, tak už tam nejsme. A to bych jako řekla, že v řadě škol v okolí, a teď já teda k tomu mám ještě další větu, že věci nám jdou od Prahy po vlaku, jo, takže tam, kam nevede vlak, že to teprve přichází, jo, a to je další moje taková teorie, že věci jdou od Prahy po vlaku, ale přijde mi to, že to prostě tam přichází, že ty rodiče, kteří se tam stěhují k nám do těch obcí, vytvářejí takovej ten tlak na toho zřizovatele, tlak na tu komunitu a chtějí trošku víc, aby se komunikovalo, protože tam já vidím základní problém teda, a že teda ty školy se jako víc otvírají. To vidím já a vím, že řada kolegů, kteří na to nechtěli naskočit, tak už tam nejsou v těch svých pozicích, jo.
Já jsem Anna Facmanová ze vzdělávacího programu Varianty. Já jsem právě spolupracovala s paní Erbekovou a my se snažíme teďka na několika málo školách takhle dlouhodobě spolupracovat jak se sborem, tak s rodiče. Já bych právě chtěla reagovat na tu vaši otázku, jak se rodiče můžou zapojit. Tak z mýho pozorování, také jak to teď sleduju, tak vlastně ty rodiče často chtějí, jakoby by chtěli, ale nevědí, jak můžou pomoct. A myslím, že k té otázce jakoby přesně tlaku na zřizovatele, i toho, co jste říkal vy, že se může stát, že školská rada jakoby manipulují zřizovatel, tak jakoby pro mě jakoby byla nějaká výzva, jak vytvořit prostor nebo najít způsoby, jak vlastně ty rodiče můžou podpořit svoje ředitele, kteří mají rádi a jsou pro ně důležití, aby vlastně ten zřizovatel vytvářel podmínky, které budou vhodné potom pro ty děti. Jo? Že pro mě se teďka tady ta otázka, jak to udělat, protože když máte vlastně většinou ta otevřená škola z té zkušenosti stojí na otevřeným řediteli. Takže jakoby pokud si rodiče chtějí otevřeného ředitele udržet, tak vlastně i on by jim vlastně měl pomoci jakoby nějak v té spolupráci s tím zřizovatelem najít ty cesty, jak vlastně to prostředí dál měnit. Takže to je pro mě jakoby otázka, jak v této oblasti postupovat dál. Tak myslím, to má ještě jako pro mě tahle ta otázka jeden aspekt. Vidíte, že tady ten prostor taky úplně nepraská ve švech, že nepřišly desítky a stovky rodičů, že na druhé straně je, že už i může být škola otevřená a věřím, že jich je opravdu hodně. Na konci vaše škola je toho příkladem, ale na druhé straně jsou informovaní rodiče a teď asi můžete zaznamenat, že každý měsíc, každý týden jsou pořád nějaké články o tom, že rodiče se stávají aktivnějšími, my jsme často oslovovaní k nějakým článkům a rozhovorům. Ale proč ta školská rada na řadě škol nefunguje, je proto, že rodičům třeba nedojde, jakou možnost mají, jaký mají instrument v rukou, nejsou dostatečně informovaní, vlastně se jim ještě ten prostor pro tu spolupráci ani tolik neotevřel. Jo, takže čím víc se o tom tématu bude mluvit, čím víc budou média o tom psát, tak tím víc budou rodiče vědět, že do školy vstupovat můžou a že vlastně aktivní roli v ní sehrát můžou a jaké k tomu mají prostředky. Chci dodat, že opravdu v tom neziskovém sektoru je spousta iniciativ, nejen teda tady, které tady byly zmíněny, jsou tady další jako rodiče vítání a určitě spousta iniciativ, které to vlastně, abych byl trošku to přehnal, suplujou právě tu chybějící politiku státu a vlastně to protlačují do těch škol, vlastně pomáhají otvírat ty školy a teď jde o to, že bych chtěl říct, že když nefungují školské rady třeba dobře, tak ano, tak se může člověk obrátit na EduIn, na Člověka v tísni, na Forum rodičů, protože my to máme ve stanovách, že chceme pomáhat školským radám a rodičům ve školských radách, tak rádi pomůžeme. Ale možná by tady mohl být teda takzvaný nějaký metodický závazný pokyn, možná i povinnost každého ředitele a každého učitele prostě dodržovat určité etické a vlastně moderní postupy v komunikaci. A ta povinnost by mohla vypadat tak, že musí být proaktivní ta škola. Ta škola prostě nemůže dopustit, aby na třídní schůzce rodiče mlčeli, protože to je vina té školy. To budu jako, já jsem o tom přesvědčen. Já jako myslím, že když chodím na třídní schůzky, kde chodím 2 roky a furt tam nic neděje, všichni mlčí, tak necítím tu chybu v sobě, ale cítím ji na straně toho moderátora té diskuze. A já ani, aby to učitele i trochu lituju, že musí splnit tolik funkcí, až to být moderátor diskuse, ale prostě musí. A nevím, jak to udělat, jestli mu přidat peníze, aby zvládal dát mu víc školení, to znamená další peníze ze státního rozpočtu, ale prostě tohle by měl zvládnout a měl by to mít i trošku jako povinnost to zvládnout. Jako aktivizovat dialog, uvést ty rodiče dovnitř a neměli by to dělat za stát ty neziskovky. Mám takovou jako tu rodičovskou zkušenost, když jsme s tou aktivitou vlastně do té školy vstoupili a vstoupili jsme opravdu mohutně, protože vlastně tu aktivitu provozujeme 3. rok a jako spolek za rodiče komunikujeme, je tam, já nevím,
Nevíte, kolik máme učitelů? 60? 40? Máte jich hodně. Máme jich hodně. Jsou to desítky učitelů a já vlastně, když zajišťuju něco s tou párovou výukou, tak komunikuju včetně vedení asi s 20 učiteli, což znamená, to už jako z toho množství 40 nebude, ale 60 bude, je už prostě docela zajímavé množství z toho důvodu, že já je v podstatě úkolu. Já po těch učitelích chci, aby mi řekli, že někam přijdou, něco udělají, aby mi zodpověděli na otázky, které rodiče samozřejmě nebudou za tím učitelem a neřeknou mu v uvozovkách s tím rodičovským strachem, mně se tohle nelíbí, oni už jsou zvyklí, že to můžou po mailech psát mně, já udělám takový ten sběrný odpadkový koš a mu prostě občas jako vysílám otázky, na které vyžadují odpovědi. A ještě nejlépe to potom i dávám na web školy, dáváme přímo jako kolonku, že jakákoliv otázka, zeptejte se na cokoliv, není to ve smyslu škola vám co chce odpoví, ale odpoví. Takže tam jako naopak pro ty učitele, a to směřuju k tomu, jak se ta škola otvírá nebo neotvírá, já jsem vlastně zjistila, že profese učitele, toho pedagoga v té třídě, je vlastně jedna z mála profesí, která jako vlastně poslední, nebo jedna z posledních, se učí komunikovat s dospělým. Že vlastně ti učitelé primárně se vzdělávají na komunikaci, předávání, vlastně vzdělání a nevím čeho všeho dětem. A teď najednou se tady prostě objevuje posledních pár let, dejme tomu 10, začínají být rodiče aktivní a vlastně najednou ti učitelé začínají komunikovat i s dospělými. A třeba u nás ve třídě je poměrně taková jako specifická situace. Máme mladou paní učitelku, která učí druhým nebo třetím rokem. A jako rodiče už jsme tam všichni takzvaně starší, informovaní, aktivní. A teď si představte, že řeknu to, jak to je, že na tu mladou 26-letou holku nastoupí 20-40-letých rodičů. No ta je normálně chudá a to jí žádné školení nezachrání. Jo? Takže jako tak komunikujeme v rámci třídy jako velmi, velmi vstřícně. Musím říct, že paní učitelka se snaží a že jí to jde. Že občas jako, když už teda pochopila, který rodič spolupracuje a je schopen i ukočírovat nějaké rodiče, kteří jsou aktivní tím nepříliš konstruktivním směrem. Takže i to je pro toho učitele určitě náročné, že vlastně ti učitelé primárně vůbec nejsou připraveni na to, že když přijdou do té praxe a mají tu třídní zkusku, ať už dvakrát nebo čtyřikrát ročně, tak vlastně komunikují se skupinou dospělých. A to si myslím, že je pro ně jako to nejtěžší, to ukočírovat fakt každou třídní zkusku. Jeden takový jeden nápad, jak co můžou ty školy třeba povinně dělat, tak třeba ne, jako by mohli mít povinně ve školním řádu, že prostě rodič může kdykoliv vstoupit do školy. Že neexistuje den ani hodina, kdy nesmí rodič za svým dítětem. To zase trošku jako dramatizuje, ale tohle jakoby je hrozně důležité. No. Jo, jsou cedule na školách, kde je napsaný, že rodič může jenom v vrátnici a dále, nebo může jenom v určité hodiny, nebo nemůže vůbec. Takže to existuje. Jsou takové školy a můžou si to dovolit to dělat. Samozřejmě to neexistuje žádné právo na vstup do školy. Já neříkám, že by to mělo být nějak podporováno, ale právo takové neexistuje. To jako není nároková věc. To asi, protože se to zákonodárce nepřál, asi, nebo to nikoho ani nenapadlo, protože mě to přijde natolik automatické, že mě prostě nenapadlo tohle nějak normovat. A zase, podle několika opic nemůžeme soudit úroveň celé zoologické zahrady. Existuje obrovské množství škol, které všechno to, co my tady kritizujeme a co nám přijde divné, dělají. Já trošku... Já vím, že už se opakuju, ale ono to je důležité, protože pak opravdu dochází k vytváření dost zkresleného obrazu o stavu českých škol a českého vzdělávání v tom běžném, hlavním, veřejném, jakkoliv chcete proudu. A to je prostě strašně nefér. Jo, jsou školy, kde skutečně rodičům je nedovoleno vstoupit jinam než někam. Oni zpravidla dál vstoupit můžou, ale už ne sami, musí si pro ně někdo přijít a tak dále. Ale tam už jsme zase, že jo, v jiných otázkách, bezpečnosti, ve zkušenostech a tak dále. Prostě není to černobílé, není to jednoduché.
Já jsem to chtěla doplnit, omlouvám se, že teď teda budu trošku si dovolím možná. My jsme hodně otevřená škola. Když asi před třema týdnama, nebo kdy byl vydaný ten metodický pokyn k bezpečnosti, tak jsem si říkala, mám to číst nebo nemám to číst, protože tady všechno porušuje. Takže teď jde o to, jak vybalancovat tu míru otevřenosti versus bezpečnosti. Jo? A to bych teda řekla, že ty otevřené dveře a bezpečnost, a na to neumíme odpovědět, která odpověď je správná. Takže teď v tuhle chvíli, to byla jenom teď moje připomínka podle toho, který zákon chceme dodržovat. Takže, nebo pravidlo. Tak já si teda tady se panu náměstkovi omlouvám předem, že si teda pěkně obluju do ministerstva školství, teda do vaší nadřízené organizace, ale... To není naše nadřízené. Ne, dobře, tak ne, tak pardon, tak to zpět. Ale v podstatě to je přesně ono, otevřenost versus bezpečnost. My to vlastně u nás ve škole řešíme hodně taky. A vlastně co tu celou situaci a tu debatu až v podstatě trošku částečně rodičovskou a politickou hysterii vzbudilo, byl ten vlastně případ té psychicky nemocné ženy, která prošla a upozorňuji přes dveře, které fungují na čipu na střední školy, prostě děti ráno jdou. Nebude se každý čipovat a otvírat, zavírat dveře, že normálně, kdo tam je první, bod čipuje a podrží to dalším deseti a předávají si ty dveře. Znáte to z různých kartiček, prostě ze zaměstnání taky, že se prostě tvoří fronty, pokud musíte projít přes turnikety. Ty školy jsou specifické v tom, že prostě v určitou hodinu tam prochází několik stovek dětí. Takže i když školy začipujete, dáte tam turnikety do dveří, tak samozřejmě ty technologie jsou hrozně drahé, protože v okamžiku požárního poplachu musí být daleko bezpečnější než celá bezpečnost obecně. A vlastně jenom naše škola má 14 dveří. A my jsme zjistili, že kdybychom v podstatě udělali, a je to otevřený areál, který ještě částečně třeba průchozí, protože je mezi několika ulicemi, jo, takže my jsme opravdu náměstí. Jo. My máme prostě několik hřišť a já nevím, a dvě parkoviště a takové věci v areálu školy. A teď teda přijde to bodnutí do státu. A vlastně někdy na konci února byl vydán metodický pokyn k zajištění bezpečnosti. A v rámci ten metodický pokyn sloužil k tomu, že se udělala vlastně jakási programová výzva. A bylo do ní uvolněno 6 milionů korun pro několik tisíc, kolik je základních škol, 6 nebo 4 tisíce. Takže když si to spočítáte, tak já jenom prostě pro tu naši školu, kde je třeba zajistit 14 dveří, několik vjezdů na parkoviště a extra vstupy prostě do sportovních hal, tak už to máme udělanou bezpečnosti studii na 4,5 milionu. Takže a jsou tam jako je tam pár základních věcí, které dávají dokupy jakýsi smysl. Takže z toho vidíte, že to jsou věci, které na jednu stranu jsou finančně velmi náročné, na druhou stranu představte si, že jako rodič jdete takzvaně jenom dítěti hodit svačinu do dveří a samozřejmě recepční vás ve vší důraznosti upozorní na to, že se zapíšete prostě jako návštěva. No zapíšete, v tu chvíli se vám to jako rodiči nelíbí, ale v okamžiku, kdy vidíte, že tam náhodou projde někdo, kdo má pracovní zkusku s ředitelem, tak samozřejmě jako rodič se k tomu zase postavíte tak, jak to, že úplně cizí člověk, kterého neznám, tady vstupuje a v podstatě jde. Jo, takže ono je to, ta bezpečnost ale je... Ale jenom do toho trošku skončím, ono podle mého, jako tady ta velká bublina podle mého, jako něčem, ty bezpečnosti, jako nějak, myslím, nekoliduje s tím, aby rodič šel do výuky, jo. Že já když chci do té školy a pobejt tam, tak to jestli ale ukážu jako nějakou svoji průkazku nebo neukážu, to vlastně je mě jako jedno, nebo není to tak důležitý. Ale jako se už se u nás začali ohražovat, jak to, že se najednou museli zapsat. Můžu se Petře jenom zeptat, jestli ta tvoje myšlenka byla myšlená, že vstoupím bez ohlášení, anebo budu jako normální návštěva se domluvím, že přijdu. My jsme si dali takové nějaké pravidlo, že by bylo vhodné, že by ten rodič nám řekl, že přijde a domluvil si návštěvu. Tak jsem nevěděla, jak to teď myslíš. Ne, takhle to myslím. No. Jo. Ale jsou mechanismy, já... Ale můžu... Říkáme spíš do té míry, jestli tam budou. Jako si domluvám návštěvu, když jdu někam, tak se domluvím. Já jsem ve škole, která tohle docela umí, jo, že je velká, má 500 žáků a tam nevstoupí cizí člověk, že všichni se známe. Mě každý ten učitel zná vlastně ty rodiče. Já nevím, jak to ta škola dělá, prostě dělá často akce. Prostě to... Takže tam je to v pohodě. Oni nebo mají ten ředitel...
i zajišťuje službu, aby furt mohl někdo otvíral, jo? Což by nemusel, protože to je drahý, jo? Nebo, ale dělá to, zajišťuje to, aby tam kdokoliv mohl vejít. Učitelé mají mobilní telefon na rodiče, rodič má mobilní telefon na učitele, takže máme dohodu, že napíšu zprávu, zavolám, můžu kdykoliv volat učitele a můžu kdykoliv přijít. Samozřejmě se ohlásím, ale mám ten mobil. Já nevím, kolik rodičů v Čechách má mobil na třídní učitele, jo. No, ale jako to jsou důležité. Takže je strašně důležitý, aby když tam někdo chce vejít, aby během pár minut vešel, abyste měli mobilní telefon jako rodič na učitele, na ředitele, aby ředitel řekl, dobrý den, jak se máte, jsem rád, že mi voláte, co chcete. Prostě jsou, je spousta takovýchhle detailů. Já mám jednu principu, je o to, jestli jsou rodiče vítáni ve škole a ve výuce, anebo nejsou. A ve chvíli, kdy jsou vítáni, tak asi není problém si domluvit schůzku i se někde zapsat a dodržet pravidla, která jsou prostě v té škole důležitá. Ale obecně asi o ten princip, jestli vůbec rodičům nabídnu to, přijďte, když budete chtít, jste tady vítání ve výuce, pojďte se podílet, anebo jestli tuhle tu informaci a vůbec to na ten prostor rodiče nedostanou, jestli to tak správně chápu. Určitě by to takhle mělo být, na druhou stranu není možné předpokládat, že kdykoliv, jakýkoliv rodič přijde, tak ředitel školy všeho nechá, půjde si s ním povídat. To prostě nejde a nesmí se to takhle dít. A tam potom musí být opravdu jakási elementární slušnost a jakýsi zvyk, že prostě když chci s někým mluvit, musím mít tu příležitost, tomu rozumím, musím být vědět, že jsem vítán, to rozhodně, ale není to tak, že já jsem teď pánem a ředitel školy všeho nechá, že si se mnou povídat. To je nesmysl. A ještě k té otázce bezpečnosti jenom velmi krátce. Ono to je složitější, jako nikdo si ani na vteřinu nemyslel a nemyslí, že by jakékoliv, byť sebelepší opatření bezpečnostní mohlo zabránit obdobné tragédii, která se stala. Nikdo si to nemyslí, nikdo to nikdy neřekl. Na druhou stranu, zajistit elementární bezpečnost dětí a konec konců i učitelů, všech, kteří v té škole jsou, je prostě fundamentální podmínka. To tak je. A v současné době neexistuje, nebo dosud teď už existuje, ale dosud neexistoval žádný jednotný dokument, předpis, který by tomu řediteli, který má obrovskou odpovědnost. Ono se to na jednu stranu velmi hezky řekne, já jsem rodič, já tady mám co dělat, mě sem pustíte. Jo? Ale odpovědnost za to, co se v té škole děje, je na tom řediteli. Takže jsou ty požadavky roztříštěny nebo byly na nejrůznějších místech, něco bylo v různých hygienických, stavebních předpisech, něco podle zákoníku práce a tak dále. Tady vzniklo na základě zadání vlády, my jsme dostali úkol navrhnout minimální standard bezpečnosti, který jsme navrhli. Navrhli jsme ho skutečně jako minimální, jenom bázen by označil za minimální, jako za současných podmínek, za minimální standard kamerový systém ve školách, prostě nejde. Takže my jsme řekli, že minimálním standardem je, že škola by měla mít v ideálním případě organizován vstup na jednom místě, ty dveře by měly být uzamykatelné, měly by být zamčené. Jednodušeně řečeno, nemělo by se stát, že se po té škole nebo jim areálu bude potulovat někdo, aniž by se vědělo, kdo to je a co tam dělá. Takže já si osobně nemyslím, že v té míře, v jaké to metodické doporučení bylo sestaveno na základě našich doporučení, byť v té finální verzi to metodické doporučení je jako v řadě oblastí trochu jiné, než my jsme navrhovali, ale v principu si myslím, že je možné za ním stát a je na dostatečných místech nebo na různých místech je dostatečně počítáno s nejrůznějšími specifiky, které je třeba zohledňovat. To jsou specifika místní a tak dále. To metodické doporučení s tím počítá. A je to snaha těm ředitelům a těm školám pomoct. Já připomínám, že je to metodické doporučení, to nemá žádný závazný charakter. Pokud je nějaký ředitel školy, má pocit, že to má zajištěno jinak, vůbec to nemusí respektovat. Takže tady je to snaha pomoct. A zvlášť v Praze teda jakoby, na těch úplně opravých částech je podle mě velmi aktuální. Začíná se o něm mluvit. Moje třeba spádová škola je prostě na sídlišti. Dosahu mám mnoho dalších jako škol, nějaký rozum dosahu.
Moje spádová škola prostě je uzavřená, nekomunikující, vedení a velká část pedagogického sboru a bohužel tedy tím pádem i rodičů je jako byla nemotivovaná třeba nějak přemýšlet a měnit to, jako jak tam vypadá. Tak co s tím prostě? Pokud ta komunikace jako nefunguje a z principu ani jako teď sama o sobě fungovat nemůže, protože rodiči, kteří o tom nějak přemýšlí a mají jako chuť do toho něco vložit vlastní energii, tak prostě dělají něco pro to, aby někam jinam, protože tady cítí, že jako ten potenciál prostě není. Já vám odpovím tak, jako budu se snažit být věcná. Ta spádovost se nevztahuje na vaši povinnost to dítě nechat zapsat přímo do téhle školy. Ta spádovost já jsem taky jako v jiné škole. No, ale ta škola je to spádovost je opravdu myšlená, tak jako, že v podstatě stát počítá s tím, že je určitý počet dětí, ty jsou evidovatelné formálně podle trvalého pobytu a proto je to takto. Takže opravdu funguje jediné pravidlo, kdo není spokojen nebo mu nevyhovuje spádová škola, má právo volby kterékoliv jiné, samozřejmě za podmínky, že ho ta jiná přijme, protože no, má volno. Právě tak, proto to odejdi, já a to je ono. Asi no. Kdo nějak se to zajímavé vědí, že ty školy, které nějak jakoby, víme, že jsou takzvaně dobré, lepší, no. Takzvaně tak dobré veřejné školy. Tak co s těmi školami, které ale jakoby jsou prostě uzavřené? Částečně odpověděl na jednu věc, jako ta spádovost v současné době v té Praze v okrajových částech je prostě průšvih, protože je nedostatečná kapacita pro první třídy. Jo, je to prostě tragédie, je prostě důležité říct, kdo za to může. Jo, primárně na to může zřizovatel, sekundárně na to může hlavní město Praha, pak za to může ministerstvo školství, protože to 6 let nechalo běžet. Jo, jste se o to nestaral. Jo, a v podstatě nějaký programy, které jsou vypisované třeba na mateřské školky, jsou tříškem po konuce. Takže tady je prostě situace, která je prostě neřešitelná. Jasný je, že řešení pomocí komunitní škol, domácího vzdělání a tak dále, prostě to nějakým způsobem řeší, ale prostě zase jenom nějakým blahovolným by nám vlastně pomáháte, že? Protože část nákladů berete na sebe. Jo, takže ta situace jako bude ještě horší nějaký následující 2-3 roky a podle té demografické křivky, že pak to zase vyšumí, přesune se to na střední školy, kde už třeba v některých regionech má ten problém na střední školách už je teďka. Jo. Takže to je jedna, co se může dělat? V podstatě, upřímně řečeno, vyžadujete obrovský úsilí. Smekám před paní Veronikou, které to je prostě pokud to, jako je to, chcete něčeho dosáhnout a ta škola se postaví do té nové pevnosti, což prostě velice snadno může, jo, tak je to práce na plný úvazek. Tak to potom musí být tady ještě větší pevnost než ta škola, to je jednoduché. Jo, já ne, jasně, říkám, jako, je to opravdu, já jsem to zažil jsem to na jedné škole teďka, kde tam prostě dvě ženský to dělali, protože doma s dětma, tak to fakt dělali na plný úvazek téměř. A po 3/4 od sebe je totálně vyčerpaný a prostě mírně se to pohnulo, ale opravdu spíš horšímu, teda díky tomu metodickému pokynu. Jo, ten metodický pokyn byl využit právě proto, aby ta škola se ještě více zavřela a stala se z ní ještě větší pevnost. Jo. V okamžiku, kdy tam dojde k té kombinaci, já říkám, tady prostě chybí ty kontrolní mechanismy, v okamžiku, kdy prostě dojde k tomu nejhoršímu, že prostě se spojí ředitel se starostou a s částí rodičů udělají tam nějakou manipulaci, jako se s tím nikdo nehne. A prostě nejsou nástroje. Jo? A pokud ta škola prostě systematicky třeba likviduje aktivitu rodičů, typicky je tam třeba na té škole, není žádný sdružení, jako se rozhodl, bývalý, že není tam žádný spolek rodičů. A prostě něco takového založit je prostě obrovský úsilí. To je prostě práce, já třeba tu rodinu v této městské části, to je práce prostě na dvě volební období. Jo. Takže jako v tom nejhorším případě, věřím tomu, že ten nejhorší případ je jako výjimkou, jo, nebo je to prostě nějaká procenta škol, jo, protože ta problematika Prahy je úplně odlišná od zbytku republiky. Jo. Ta, jako, když vezmete, kolik je u nás malotřídních škol, jo, tak, a jako já zatím jsem nenarazil na malotřídní školu, kde by byl nějaký průšvih. Takže jako ty vesnické školy jsou prostě úplně v pohodě a jo,
To bych chtěl, jestli můžu. Jo, ještě prostě takhle, takže jedna věc je prostě školská rada, pokusit se dostat do školské rady. Školská rada se volí tuším teďka na 4 roky, taky ne. Na tři. Jo, ředitel má 6letý funkční období, zastupitelstvo je na 4 roky, že jo, jo. Takže prostě, když to nevíde, tak prostě to fakt může trvat těch 2 volební období. Jo, když to vyjde a nějak se to sejde třeba v jednom okénku, může se to povíct. Jo. Pak sehnat ty další rodiče. Jo. Takže pak se argumentuje tou demokracií. Jo. 95% rodičů je spokojeno a nějak prostě nic nechce. Jo. A vy jste těch 5% něco chtěli. Co na to můžete říct? Jo. To je situace těžké. Jo, tam, tam pak opravdu to skončí tak, že prostě tam jako já to třeba vidím v této městské části, tam to potrvá ještě tak rok, dva, ale je tam soukromá škola, která odčerpá prostě těch 20 prvňáčků a jako nebude to vůbec žádný problém, bude upřímně řečeno, jako založit tu soukromou školu jako z hlediska podnikatelského záměru, kdybych to dělal, jde strašně snadno a je to poměrně laciný. Jo, do toho moc peněz vlastních dávat nemusíte. Já bych to doplnil přes ty malotřídky, jo. Právě to je ta, tam, kde se ty lidi vlastně domluví, kde vlastně ta demokracie v České republice teprve se probouzí, kdy normální lidi se dostávají teprve teď, v posledních letech, do zastupitelstev, jo, že vlastně ty lokální mafie ustupují jejich vliv. Tohle všechno je strašně důležitý proces, takže rozhodně si myslím, že to má smysl, abyste se do toho pouštěl, akorát jste v nějakém procesu vývoje demokracie v této zemi. A myslím, že ta veřejná kontrola nad tý malotřídky je právě strašně vidět. Teda. Proč tam nejsou problémy? Protože tam je veřejná, tam na sebe lidi vidějí, kdo co dělá, kdo je kdo. Že? A myslím si, že právě v některých zemích zrušili Českou školní inspekci a já bych to navrhoval i u nás, ale i když vás mám rád, tak byste si našli určitě lepší práci jinde. Takže oni, takže protože ji nepotřebují ve Finsku, jo? Oni nepotřebují, protože tam je tak silná občanská společnost, veřejná kontrola rodičů právě, který se tam nemůže stát nic špatného, protože tam všichni vidějí na to, co kdo dělá a kontrolují se lidi sami svoje školy. Je jednu, existuje jeden mýtus, že ve Finsku nemají tu inspekci. Ona se jenom nemenuje, ale ve Finsku před časem zjistili, že to úplně nejde takhle. A vytvořili Národní úřad pro hodnocení kvality vzdělávání. Je to v zásadě charakterově obdobná instituce, jako to, co si představíme pod slovem inspekce. Já jenom dlouho se říkalo, podívejte se do toho Finska, oni nemají tu inspekci. Jistá skupina lidí, ale ani to už dneska není. A když se řekne kvalita vzdělávání, tak si představím, že to je do těch zajímavějších věcí, než no, o tom se snažíme. Inspekční papíry. No pozor, to je něco. Jestli můžu teda, jo, známe dlouho, že jo, a já jsem jako dlouholetý kritik České školní inspekce, jako musím říct, že inspektoři jsou většinou slušní lidé, jo, ale bohužel prostě kontrolují věci, které té škole většinou nepomůžou. Jo, to znamená třeba způsob, jakým se třeba kontrolo v jedné škole, kde jsem to zažil na vlastní kůži, třeba formální náležitosti školního vzdělávacího programu, to prostě bylo otřesné. Naprosto souhlasím. Ale jako by to takhle, by to jako nevím, by se omezujete na ty formální věci. Já si nepamatuju inspektora, který vyšel do hodiny. V posledních letech prostě to zmizelo. Skutečně velmi dlouho, a v tom je třeba s vámi poctivě souhlasit, velmi dlouho ta inspekce opravdu plnila zejména ty kontrolní funkce, v neprospěch těch funkcí hodnotících kvalitativně výpovědní. Ono není úplně fér tu inspekci za to kritizovat, protože inspekce je prostě orgán státního dohledu a těžko vyčítat, že se tak chová. Jiná věc je, že ten zákon stanovuje jakýsi mantinel, uvnitř něhož už si to ta inspekce může uspořádat sama. A to je to, o co my se snažíme už minimálně 2 roky, skutečně umenšit význam těch formálnějších kontrol ve prospěch hodnocení těch procesů, které v té škole probíhají. My jsme proto udělali při vší skromnosti už obrovské množství práce od interních záležitostí, metodických, vzdělávacích, já nevím čeho všeho. Ale ještě to všechno chvíli potrvá. My máme z velkého množství škol
za poslední dva roky velmi pozitivní ohlasy na proměnu práce České školní inspekce. Prosím, nezmiňujme výjimky. I ta instituce má 500 lidí, je to poměrně velká organizace a je to dost zásadní změna toho přístupu. Ale opravdu si nemyslím, že to, co ještě před 3-4 lety třeba platilo, by dnes platilo ve stejné míře. Ale řeknu vám na rovinu, my jsme, když jsme zjistili, nebo zjistíme, že inspekční správa, která má vypovídat o kvalitě vzdělávání, obsahuje informace typu, že školní vzdělávací program měl na sobě datum účinnosti, které předcházelo datu projednání ve školské radě, tak je to řešeno poměrně jako důrazným způsobem uvnitř toho úřadu. My se ty lidi skutečně snažíme přeučit na ten nový model, který jsme deklarovali už začátkem, nebo vlastně v polovině roku 2013, když se podíváte na koncepční záměry České školní inspekce, když se podíváte na návrh modelu kvalitní školy, když se podíváte na strategii 2020, tak si myslím, že to tam je jednoznačné. Každý může mít jiný názor na to, do jaké míry se nám to daří. A poprosím ještě o trochu času a myslím si, že i vy snad tu proměnu vidíte. Já bych si k tomu, pardon, přidala, že byť to možná bude nečekané z mých úst, tak my jsme minulý rok prošli Českou školní inspekcí, protože jsme samozřejmě žádali o 100% normaty a naše zkušenost byla vele pozitivní. Teda skutečně paní inspektorka, byť kontrolovala dokumenty, tak nám naopak velmi pomáhala a zajímala jí především úroveň vzdělávání, hodiny navštívila a můžu potvrdit jenom výsledek nějakých proměn, o kterých mluvíte, jako nově vznikající škola, která jsme potřebovali podporu, tak jsme ji rozhodně dostali a paní inspektorka se zaměřovala především na to, co i my považujeme za podstatné v té škole, a to je kvalita výuky a vzdělávání. Já se asi také přidám teda, já jsem teda ve školství působím 30 let, takže jsem zažila inspekci už jako několikrát v jakékoliv roli a vždycky bych řekla, že je to o lidském faktoru, že vždycky mohli přijít ti, kteří uměli říct to docela normálně, když člověk dělal něco špatně, a byli ti, kteří prostě jako byl tím slabším článkem. Nemůžeme ty kontrolní úkony úplně jako vymazat z povrchu, jo? To prostě není možné, ten stát nemá jiný nástroj, jak dohlížet na to, jestli to vzdělávání, které on garantuje, je realizováno podle pravidel, které on vydal. Jde o ty poměry, jde o to, kolik času je věnováno těm kontrolním úkonům a kolik času je věnováno tomu, co, a tady naprosto souhlasím s panem Wagnerem, co té škole skutečně může k něčemu být, co jí může být prospěšné, je-li to uděláno erudovaně a pořádně. Já bych jenom dodal možná, že teda školní inspekce by měla usilovat o to, třeba když už teda kontroluje a nekontroluje, myslím si, v některých zemích kontrolují víc rodiče kvalitu škol než stát a funguje to tam v západní Evropě a prostě je to normální. Ale dobře, tak my máme velkou významnou roli školní inspekce, menší roli kontroly rodičema, ale když už kontrolujete teda školy, tak můžete usilovat o to, aby školy dodržovaly teda určitý standard v komunikaci s rodiči. Jako můžete to mít jako prostě vlastně metodicky podporovat ty školy, jo? Vy jste od toho vlastně zatím zřízení. Se o to snažíme. My teď, nechci zdržovat podrobnostmi, ale prostě připravujeme takový model kvalitní školy, což je jakýsi soubor kritérií, podle kterých Česká školní inspekce už teď hodnotí podle kritérií, tohle je jakási hodnota těch kritérií. A ta rovina, mimochodem, v tom nejširším slova smyslu otevřenosti, komunikace, ta je tam velmi silně akcentovaná, ale ona je jakoby v naší práci silně akcentovaná už teď. Já bohužel asi nemáte zrovna nějakou pozitivní zkušenost, jo, ale oni fakt jsou a není jich úplně málo.
A jak jsem říkal, my když dostáváme stížnosti od rodičů z té pozice rodiče, tak opravdu většina je zaměřena na tu komunikaci. Ti naši lidé to velmi důsledně prošetřují a v řadě případů jsou ty stížnosti důvodné, v řadě případů jsou nedůvodné, protože taky někdy prostě ten člověk si pod pojmem komunikace představuje něco jiného. Těžko říct, že normální je, že každý učitel a ředitel zveřejní svůj mobilní telefon. Mně to je třeba sympatické, taky bych si přál mít, když by se asi podařilo, ale když bych měl dítě už ve škole základní, tak mít nějak si přímý kontakt, ale těžko říct, jestli z toho lze udělat norma. Takže tam je to potom dost složité, ale je to nesmírně důležité, my se fakt snažíme na to dbat. Jsem si říkala vlastně, že jako inspekce by měla být jedna z těch zpětných vazeb především. Ne? Ona je. Že jako mně připadá, že ti naši učitelé, vy jste o tom trošku modelně umí mluvit jenom s dětmi. Oni jako nemají vůbec jako zpětnou, já bych psala bez editora, tak jsem trošku zoufala. Jako jo. Ti naši učitelé, jako kdyby toho editora měli hrozně málo. Ještě to zkusím dotáhnout. Naši učitelé. No tak. Třeba v některých státech je hrozně častý, že si chodí učitelé do hodin, jo. Protože že to bylo jako někde na východě to bylo, že skutečně, teď už nepamatuju, kdo mi to říkal, že tam na nějakým prostě vědeckým jako výzkumu. A že byl šokovaný, že co tady těch dospělých tolika sedí. A to byly kolegové, jo. Pak se o tom bavili. Představte si, že u nás je to normální. Ano. Normální, to teda jestli můžu doplnit, tak jsme včera hrozně dělali kontrolu, že jsme se vyjeli střídnic, kolik jsme měli vzájemných hospitací, protože my to jako vedení úplně nestíháme, tak jsme jich byli asi na 4 strany, ještě jsme zjistili, že to tam nikdo nenapsal a máme duben. A včera jsme měli ředitelské volno, což asi možná si rodiče myslí, že jsme teda seděli doma, protože nešla elektrika, jo? Ten důvod byl takový. Tak všichni kolegové byli na výjezdech ve školách, v okolích, v náslechách, na dalších školách a pojali jsme to jako vzdělávací aktivitu, která byla na základě toho, že my ředitelé se známe, tak jsme si to vzájemně domluvili. Takže vzájemné návštěvy ve školách a do hodin, ano, jde to pomalu, musíme se na to všichni zvykat, je to něco nového, ale myslím si to, že to v řadě míst, myslím těch nového, když to vemu před 30 lety, takže si na to zvykáme, ale stává se to, myslím, běžné i v řadě běžných škol. Někdo se toho pořád možná ještě obává. Protože jak jinak vlastně dosáhnout na tu školu, kterou vy máte spádovou, než nějakou jako vstřícnou zpětnou vazbou, že takhle úplně ne a takhle by se to dalo dělat, jako jo. Tím nemyslím toho učitele nějak jako ničit a trápit, jo, ale jako nějak si trošku pracovat, že jako kdyby tohle ještě a tady takhle. Protože to co jako já tady cítím jako jistý riziko, tak tady asi publikum, který tady sedí, tak se zajímá o vzdělávání, tu hezkou školu si najde. Ale u nás to školství už je takhle dost selektivní, zvláštní školy, víceletý gymnázia. A teď do toho vlastně ještě jako selekce daná tím, že jsou rodiče, kteří se zajímají a kteří se nezajímají. A já teda jako zástupce státu bych byla trošku vyděšená, kam tohle povede. Jako jo. No, já zase tolik vyděšený nejsem, protože, jak už jsem mnohokrát řekl, řada rodičů se zajímá v obrovském množství, naprosto většinovém. Jako v naprosto většinovém množství ty věci fungují dobře, nemůžeme říct asi 100%, to bychom byli příliš odvážní, ale prostě žádná tragédie se neodehrává, učitelé nevyhazují rodiče ze tříd nebo ze škol, ředitelé před nima nezamykají, dokonce se s těmi dětmi normálně komunikuje, v mnoha případech i dost individualizovaně. Jo, prostě jenom buďme opatrní s tou paušalizací, nezlobte se, že jsem vám tak skočil do té řeči, ale prostě mě spojení naši učitelé neumí, strašně neuší moc za tomu. Já bych to teda možná také ještě doplnila, já jsem tady celou dobu přemýšlela o té věci, že vlastně to, co já teda vnímám, že opravdu neumíme jako učitelé, nebo že nás to nikdo neučil, je ta komunikace s těmi rodiči a opravdu a v tuhle chvíli vnímám, že najednou, a začala jsem o tom přemýšlet možná ve chvíli, kdy jsem se stala tím rodičem, který vstoupil na jiné školy a říkám si, ježiš chudák, ten učitel se tu trápí, teď já se tu trápím, takže ve finále si řeknu, příště sem nepřijdu, protože mě to tu nebaví, ale odnášela jsem vždycky z toho,
Ježíš Maria, co já jako ředitel mám udělat teď pro své učitele, aby tam takhle nevypadali před těmi rodiči, protože možná oni to ani netuší, že takhle jako vypadají, protože jim to nedojde. A v tu chvíli vnímám, že si myslím, že tam opravdu rezervy máme už na úrovni vzdělávání. A potom, jak my vlastně, co pro to máme udělat, abychom ty lidi neházeli do jámy lbové, to, co tady bylo, že 26-letá slečna dostane 40 biznismenů, kteří jsou, procházejí neustále nějakýma školeníma, tréninkama a ona si s nima má poradit, protože si myslím, že je to teda do našich řad, že jsme předhodili, jako myslím si, že je to špatně na naší straně a přemýšlím, co pro to máme udělat, aby jsme se zocelili. Přemluvit pedagogické fakulty, aby se začaly zamýšlet na... Přesně, já jsem učitelka, vrátila jsem se z rodičovských schůzek, které jsem vedla individuálně. A uvědomuji si, že člověk potřebuje teda umět vést rozhovor a studovala jsem trochu sociální práci a myslím si, že by to mělo patřit i dalšímu vzdělávání pedagogů a je to naprosto nutný nástroj. Když si spojím na ten první rok, jak jste tady popisovala tu slečnu, tak jsem vůbec nestíhala v tom zmatku s těmi dětmi, vůbec jsem si nevšímala, že ti rodiče tam stojí a něco by také chtěli. Takže jako je to fakt strašně důležité a myslím si, že by se na to mělo myslet, ale ještě další důležitá věc, komunikace v kolektivu. Jo? Jsem nadšená, jak to tady slyším, co všechno je možné, protože třeba představu si, když jsem studovala tu sociální práci, tam je supervize týmu povinností. A myslím si, že do školství tady to by mělo přijít a velice mi to chybí. Já bych měla ještě jenom drobnou připomínku k tomu, že na valné většině škol to všechno dobře funguje, státních škol, teď myslím, že jsou výjimky, kdy učitel nepustí rodiče, ale zase bych ráda řekla naší zkušenost, my jsme Purkrápku zakládali především kvůli našim zkušenostem, které jsme z těch státních škol měli, protože jsme jako rodiče chodili po školách, doptávali jsme se, byli jsme u ředitelů, snažili jsme se zažít tu atmosféru. A já bych se v tomhle okamžiku, samozřejmě nemám v ruce žádný průzkum, ani jsem neprošla tisícovkou škol, ale z těch škol, které jsme prošli, ta naše skupinka rodičů nebo já sama, musím říct, že jsem si prostě žádnou nevybrala. Jo, nebyla jsem v Mnichovicích, protože to je od nás, není to tak daleko. A na jinou stranu. Musím říct, že bychom vás stejně nechtěli, protože nevylíte v Mnichovicích. A náš zřizovatel nám samozřejmě nařizuje vrátit ti, které máme od nás. Ale chci říct, že jsme se setkávali s případy, kdy jsme skutečně jako zažívali velmi nepříjemné chování učitelů dětem, velký rozpor mezi tím, co škola má ve svých prostě pravidlech ve školním řádu a to, jak to opravdu funguje. A z toho vznikla pak ta reakce založit si tu školu. Jo? Takže já zase nemůžu úplně souhlasit s tím, že jsou to jenom výjimky, kde to na těch státních školách nefunguje. No, tak ono, to je taky otázka toho, co kdo z nás vnímá pod pojmem nefunguje. To je dost složitá věc, jo? To je prostě jako jiné jsou očekávání. Já jsem taky přijel teď do nějaké školy z nějakých důvodů a pan školník mě vyhodil z parkoviště. Tak jako co, no tak znamená to, že ta škola je uzavřená a nekomunikativní. No. Já to bagatelizuju, vím o tom, ale prostě není to úplně černobílé a je to otázka té intenzity a toho vlastního prožitku. Samozřejmě, že je mnoho škol, anebo škol, i na těch výborných školách, kde to všechno relativně dobře a pěkně funguje, jsou individuální selhání, někdy i systém v některém parametru je špatně nastavený, ale tak jako všichni chybujeme, to se celkem děje. Tak když se na to přijde a ta situace se změní, tak je to přece v pořádku. A pak samozřejmě je určité procento škol, kde to je složitější. A mně teda přijde, že tady zkuze tady hodně idylická a já teda musím říct, že mám 4 děti, moje nejstarší dítě je na 8. gymnáziu a já jsem se jako rodič připadala ve školách jako velmi osamělá. Účast ve školské radě by mi rozhodně nezaručil jako nějaký nástroj, jak bych tam mohla hnout, ale jakoby
nějak pohnout s nimi požadavky. A to všechno toho na třídní schůzce, nevím, co všechno, jo. Mně přijde, že zašel Lovnická prostě, pardon, není příklad jako běžné školy. A to jsem vzdělala, kde je pěkná, otevřená, příjemná škola, většina učitelů asi dobrých. Ale to, co prostě je moje očekávání a můj požadavek, prostě bych tam, pokud bych nebyla ředitel nebo učitel jako většiny předmětů, prostě já se mluvím, nebo co tady děláte, víte. Takže mně přijde, že jako jedna věc je taková ta běžná komunikace, to už opravdu hodně škol umí. A jedna věc je to, jako nakolik všechny tyhle otázky jsou v podstatě hodně systémové. A já jako rodič, já pracuji ve vzdělávání od vysoké školy, takže na druhou stranu, jako co jako rodič mohu zvládnout v tom systému, jako toho zásadního, jestli ovlivním to, kolik je dětí ve třídě, jestli můžu nějak posunout to, že bude slovní hodnocení i v mojí obyčejné venkovské škole. Ale problém tohohle všeho je, že jako ve finále, když jsem se nad tím já zamyslela, bylo, že ze třídy jsme to v podstatě možná chtěli tři a ostatní rodil. Takže to je jenom k tomu, že jedna věc je, jak se komunikuje s rodiči jako obecně, to je samozřejmě fajn, a druhá věc je, jak se cítím jako rodič, který chce jako systémovější věc. To jenom já jsem to chtěla tady několikrát říct, možná ty jsem říkala úplně nevhodnou dobu. Ale, a to pak samozřejmě souvisí s uzavřenou školou, kam prostě já dítě dát nemůžu, protože přeci nebudu trávit 5 let nejlepších let svého dítěte tím, že se budu snažit přesvědčit ostatní rodiče, aby nějak fungovali. Na to mi prostě žádná účast ve školské radě nepomůže. Jo. Já neříkám, že pardon, ještě je řešení zakládat si školu a opravdu každý nemá ty možnosti a u nás to byla fakt velká náhoda. Já na to budu krátce reagovat. Já s váma souhlasím v tom, že samozřejmě pokud já mám nějakou představu nebo mám nějaký nápad a alespoň rámcově si myslím, jak by to šlo, a pokud prostě zůstanu s tím nápadem sama, tak jako je zcela zbytečné asi těmi silami mrdat, ale na druhou stranu vám řeknu, že to je prostě uděl nás vizionářů, že my prostě máme nápad, přijdem s ním, všichni si klepou na čelo, že jsme se zbláznili, pak prostě jdete na mateřskou s jedním dítětem, s druhým dítětem a teď najednou jako přijdete někde po 7 letech nebo najednou slyšíte, že někde se něco děje. A vy si říkáte, aha, ale já jsem byla za toho blázna před těma jako 6 rokama. Hlavně, že teď najednou si něco považuje za normálního a prostě dělá se to. Jo, takže jako chápu tu frustraci, chápu to, a ještě se teda jako vrátím k té komunikaci. Já vlastně jsem trochu profesně stížena, protože dělám úplně něco jiného než vzdělávání nebo prostě něco takového. A vlastně my jsme vždycky už v průběhu vysoké školy byli vlastně, nechci říct, že připravováni, ale de facto byli nuceni k tomu obhajovat si prostě, i kdyby člověk řekl jenom A nebo B, tak si obhájit, protože řekl zrovna A nebo B, aniž by zatím musel následovat nějaký řetězec písmen. A vlastně celou svou profesní praxi se setkávám s tím, že vlastně vysvětluju, odůvodňuju, uvádím do kontextu a opravdu jsem jako poprvé narazila v té škole tady připravenost své práci na to, že vlastně najednou na mě koukali všichni, jak na blázna, jak prostě částečně ti učitelé, tak vlastně i ta rodičovská obec, která se chová více pasivněji. Takže jsem to prostě uchopila, musela jsem využít těch svých profesních znalostí, které jsem využívala úplně někde jinde k tomu, abych řekla, aha, tak prostě jednoduše, co je delšího než jedna stránka, to nikdo nečte, ještě to prostě třeba graficky rozdělit, dát to někde na web, hned na první stránku. Takže už jenom to, že třeba jako rodič máte přístup na web školy a vkládáte tam příspěvky, upravujete příspěvky a v podstatě jako občas vám zavolá ředitel a řekne, já jsem tam něco nenašel, já říkám, no protože hledáte špatně, je to někde jinde, on říká, aha, děkuju, a to jsou prostě, jo, i takovéhle věci, a přesto se vám stane, že i když máte tu věc prezentovanou na první straně, ve druhém odstavci, tak vám po 3 letech někdo napíše, že prostě něco ne, protože on si myslí, že to je úplně jinak. No tak mu odepíšete, že mu děkujete za to, že si to myslí, ale že informace k tomu jsou tam a že má k dispozici 3 roky. Jo, protože prostě jako kdo tu informaci jako opravdu musí, já tomu říkám, že někteří rodiče zase naopak spadají do kategorie informačně imunních. Jo. Takže prostě vím, že pro ty kantory je to hodně těžké a že vlastně co mě hodně pomohlo je, že já jsem
v podstatě jsem musela rozhodovat vždycky v okamžiku a takhle to jako nabídnout jim, jako co by oni, jako teda, jo? Že jako máme tady něco, co je třeba a jak oni se k tomu staví a co oni považují pro sebe teď, v tuhle chvíli, jako v té aktivitě za nejlepší. A najednou jako oni řekli, no tak my bychom třeba takhle, nebo tehdy, já jsem říkala, tak výborně, jo? Začali jsme komunikovat, jo? Že už to není takový to pan ředitel nařídil, jsou tady rodiče, kteří něco potřebujou a dali k tomu nějaký scénář. No. Já jsem moc ráda, že to říkáte, zvlášť to jako, že vysvětlovat svoji práci, mluvit o tom, co děláte, proč to děláte, protože to byl naprosto můj nejhezčí zážitek z střední zkusky, když tam přišel mladý pan učitel. A výstavě vytáhl notisek a začal říkat, co Maruška, co Pepiče, tak začal mluvit o sobě. A 10 minut mluvil o tom, co dělá, proč to dělá, jak to dělá. A myslím si, že pak ta debata jako spontánně nastala, jo? Že to je taková jako trošku rada pro toho učitele, který je na ty, před tu katedrou, jo? Má tam ty rodiče, tak normálně mluvit o sobě. Že, jako, co vlastně s dětmi dělá, proč to dělá. Že se to nějak jako rozběhne, nebo... No, mě napadla jenom drobná poznámka, že si nedokážu představit, že dneska by ještě někdo z rodičů byl příznivcem nebo i učitelů a ředitelů velkých třídních schůzek, kde se probírá prospěch a chování jednotlivých dětí, přesto se to děje. A přitom dneska je obecně známý nástroj tripartitních setkání, kdy se konkrétní dítě probírá, samozřejmě, nebo probírá účastní se toho setkání rodič, učitel a samotné dítě, tak, aby všichni byli informovaní, mohli se k tomu vyjádřit, včetně toho dítěte, učilo se vlastnímu sebehodnocení. To si myslím, že by třeba zrovna na tuhle tu otázku Česká školní inspekce mohla zacílit svůj pohled, protože myslím, že už snad není nikdo, kdo by se zastával toho, že je dobře mé dítě probírat při dalšími 30 rodiči. Já možná mám takovou drobnou poznámku, která mě taky překvapila v rámci nějakého sezení s rodiči, jako z toho našeho srpoše, ona se tak nemenuje, máme Rosu, kdy právě jedna maminka, které ty děti odrostly, nebo jedno dítě už má velké a prochází s náma vlastně těch 10 let a možná ještě víc, přišla s návrhem a přišla s ním teď, myslím, asi před půl rokem. Jestli bychom ty třídní schůzky vlastně nemohli urychlit, že to její dítě chodí teď na střední školu a tam to koluje ten papír po té třídě a vlastně se tím nikdo nezdržuje. A v tu chvíli jsem si uvědomila, jaká je role nás jako odborníků vlastně vysvětlit, že jenom aby to bylo krátké, není dobře. Jako mě to překvapilo, že to bylo požadavek, takže si myslím, že někde možná i ty rodiče sami tento požadavek třeba klidně dávají, protože oni to tak znali před 30 lety a nepřijde jim to divné, pak že by to takhle nemělo být. Je na učitelích a na vedení určitě, aby rodičům vysvětlili, proč to tak nechtějí dělat a proč to tak není dobře pro ně i pro jejich dítě samozřejmě. Podařilo se nám to, ne? Že jsme na to naskočili, že bychom zase dělali všechno, s čím rodiče přijdou jako nápad. Já mám že mám zážitek s tou tripartitou úplně výborný, teda zase z londýnských pohledů. A prostě my jsme vyřešili velmi jako delikátní a konfliktní a hluboce emocionální pocity rodičů, protože jsme tam byli v intimním, že jo, rozhovoru dítě, učitel, rodič. A úplně skvěle jsme za tu dobu dokázali vyřešit všechny problémy. Stačilo to vlastně jednou za roky. Ale to, že se to dělo, to bylo hrozně důležité. Tady ten respekt, etika té komunikace vlastně, a že to je individuální věc, to hodnocení toho dítěte a rodiče určitě. Mně to připadá, že vlastně přesně tady z té tripartity, teda nevím, jestli jsem to řekla srozumitelně, jsem se vrátila, no. Někteří rodiče právě vyžadují tu hromadnou, na kterou byli zvyklí, takže vlastně je to opravdu cesta výchovy těch rodičů a práce, vysvětlování a nějaké vlastně ohleduplnosti, že opravdu někdo to potřebuje hromadně, tak teda se omluví a nepřijde. Mně to pomohlo, že se pohádali s tou učitelkou úplně fakt do krve až a vyjasnili jsme si to při té tripartitě a nedovedu si to představit,
jako na velké to určitě nejde. A zase jsme už dál byli přátelé, prostě jsme potřebovali ten prostor. No. Inspekce může chodit na třídní schůzky se podívat a nějak jako to moderovat, neříkám jako nějak říkám dobře, špatně a dál nějaký, takhle by to mohlo fungovat. V žádném případě nemůžu být moderovat třídní schůzky. To v 6 večer, vidíte, já jsem taky v práci, máte 8, to zase jako tolik by nevadilo. Ne, ale byste mě to inspirovat ty učitele, že se, tohle je třeba dobrý nápad. Za vzdělávání a všechno, co s ním souvisí v dané škole, odpovídá ředitel školy. Ředitel školy musí ten život ve škole zorganizovat tak, aby byl v prvé řadě v souladu se vším, s čím souladu být má. To není jenom formální záležitost, jako pod tím slovem soulad si z pravidla představí něco formálního, ale no myslím, že v plné šíři toho významu. A tak by měl tu školu mít postavenou takovým způsobem, aby se tam všichni cítili dobře, nebo aspoň ve většině případů, aby se tam cítili dobře, nebo aspoň ve většině situací, aby se tam cítili dobře. Jestli dělá třídní schůzky jinak, než my tady, co tady sedíme, si myslíme, že by se měli dělat, automaticky neznamená, že by mu tam někdo měl přijít říct, aby to dělal tak, jak my si myslíme, nebo jak my si tady říkáme. Ne vždycky, a to, jestli mi správně rozumíte, já tím nechci říct, že nesouhlasím s tím, že by třídní schůzky měly vypadat trošku jinak, než někdy ještě třeba vypadají. Ale prostě ta odpovědnost je jinde. A rozhodně není rolí České školní inspekce ani státu moderovat ten vztah mezi žáky, rodiči, učiteli, ředitelem proto, aby se ti lidi byli schopni domluvit. Samozřejmě, že nastanou situace, kdy Česká školní inspekce je jakýmsi moderátorem debat. Děje se to i dost často. Při různých stížnostech, kdy opravdu je na místě taková jakási mediační schůzka, to není jako nemožné nebo vyloučené. A děje se to. Ale na formátu třídních schůzek si to nemůžu představit. Já jsem si třeba mohla představit, že byste mohli jako školy nebo učitel inspirovat, že třístranná schůzka rodič, dítě, učitel je jako lepší a cennější než ta frontální schůzka s těma notiskama, jo? Jakože je prostě... Já bych si dovolila teda oponovat ještě. Ne snad, že bych chtěla zdevažovat, že tripartita je špatně, ale myslím si, že základem je, co je cílem té schůzky. Jestli je cílem vzájemná informovanost a v podstatě se seznámit, tak ať je to ta hromadná, ale pokud je cílem probírání, takže pozor, ať nejdeme ode zdi ke zdi. Jo, to je jenom takovou vsuvku. Jistě, organizační věci, co do celou přijdu, bez pochyby, efektivní, sejít se všichni. Udělat si zahradní párty nebo mejda s notama, má to jiný cíl, než o tom zkuska o prospěchu nebo nějakých problémů. No jsme vyčerpali sebe taky. Nevím, jestli ještě něco. Já jsem si tady napsala jednu větu, abych ji ráda řekla, teda jestli pak třeba dostaneme nějakou ještě. Tady mám takový jedno takový moto, které jsme si právě v rámci toho našeho, té naší spolupráce s rodiči vlastně udály a na tom se pořád jakoby točíme. Partnerství, učitel, rodič a žák bez důvěry, vzájemného respektu a odpovědnosti fungovat nemůže. Protože si myslím, že to potřebuje jak ta strana rodičovská, žákovská, tak učitelská. A je potřeba si tohle to prostě pilovat, tu komunikaci, aby nám to fungovalo. To je zkrátečka. Máte ještě někdo nějaký dotaz, nějaký příporotek? Tak já děkuji. Ale mě napadlo, kdo by mohl mít v popisu práce vzdělávat tu část rodičů, která se ještě nezajímá, protože ne každý má dost času jako sledovat nejnovější trendy ve vzdělávání a třeba ty rodiče neví, co všechno by mohli chtít, jenom třeba nemají dost informací, tak jestli je to popis práce ministerstva nebo právě inspekce nebo kdo by si tohle mohl vzít na starost. Protože mně připadá, že ta informovaná část rodičů je pořád menšina.
A třeba by se to líbilo daleko širším řadám, kdyby věděli, jako proč mají něco chtít, co to přinese. Třeba v některých školách vůbec neexistuje tripartita jako setkání, ale kdyby se to rodičům vysvětlilo a dál se s nimi o tom mluvilo, tak by to třeba taky chtěla daleko větší část než nějaká hezka. Já bych k tomu řekla tolik z takové té zkušenosti předávání a informování jako rodičům, vysvětlovat jim, co jsme tam vlastně zavedli za iniciativu a že je to opravdu na nich, jestli to budou mít i oni u svých dětí tu aktivitu nebo ne. A víte, to je to, co jsem tady říká, že někteří rodiče jsou informačně imunní. Jo, samozřejmě jsou rodiče, kteří se spíše zajímají a jsou rodiče, kteří se spíše nezajímají a vždycky jakoby ta škála důvodu bude velice různá. A opravdu jsou rodiče, kteří v podstatě nemají kapacitu, ať už časovou, osobnostní, se tady tímto zabývat. A naopak, prostě pokud třeba dostanou něco e-mailem nebo něco dáte prostě na ten web, kde oni jsou jakž tak zvyklí chodit, tak si to přečtou. Druhá věc je, co s těmi informacemi, v podstatě jak je zpracujou. A prostě ať už hledáte, já jsem se teda dostala úplně do takové své komické, specifické situace, kterou jsem mě ani nenapadlo, že ji zažiju. A vlastně během velmi krátké doby jsem si musela najít tak jako specifické téma ve školství a řešila jsem to takovou metodou pokus omyl, že takzvaně spousta volného času a spousta hodin spánku jsem si odřekla k tomu, abych prostě proběhla ten web, vytáhla si nějaké základní informace, včetně teda nějakých statistických údajů, pak vlastně zjistila, jaká je třeba reálná nabídka, všechno si to obvolala, obešla a já jsem opravdu 2 měsíce jsem se věnovala intenzivně prostě jednomu tématu ve vzdělávání, abych si k tomu udělala, abych si takhle de facto proběhla několikrát po spirále a dostala se do stejného bodu nebo plus minus toho začátku, ale už jsem ho měla probraného ze všech stran. Sebralo mi to samozřejmě hodně, strašně moc času, a strašně moc energie, ale když jsem vlastně ten svůj soukromý průzkum ve vztahu k té specifické vzdělávací oblasti vlastně prezentovala ve škole, tak dokonce i ti učitelé žasli a říkali, aha, to jsme si vlastně ani neuvědomili, takže chápu, že ve vaší individuální situaci je to řešení, které jste přijala vlastně v podstatě optimální, přestože jsme se na něj všichni zpočátku, včetně vás, dívali jako de facto na nemožné nebo jako na nejméně pravděpodobné. Takže je to opravdu o tom, kolik ti rodiče nebo v podstatě jak ucítí potřebu se tím tématem zabývat a do jaké míry jsou ochotní to řešit. Jo, protože opravdu jsou rodiče, kteří jsou ve velmi podobné situaci jako já a v podstatě to neřeší. A neřeší to do té míry, že ani nekomunikují se školou. Jo, takže učinit někoho jakoby ještě zodpovědným za to, že bude rodičům poskytovat informace, co všechno obecně mohou. Ona ta myšlenka je asi pěkná, ale já vždycky říkám, jo, a teď prostě pojďme s tou myšlenkou něco udělat a jak to uděláme. Jde to, jaký to bude mít efekt, jo, tady tohle z toho. A já se obávám, že ta myšlenka je trošku nerealizovatelná, že ona je hezká, ale představa, že tady bude někdo, kdo bude jako jednotně rodičům poskytovat centrálně informace, nebo jakoby nějak jednotně informace, nové trendy ve vzdělání, individuální možnosti vzdělávání a tak dále, že to je jako velice, velice náročné na to, aby to nějak fungovalo, pokud je to realizovatelné. Nicméně já si myslím, že zrovna vy, jako Kundratice, jste příkladem třeba těch rodičovských kaváren, kde jste vstoupili s tím, že děláte vlastně setkávání rodičů, kde o něčem informujete a jsou to vlastně i určitě jakoby trendy ve vzdělávání. Ano, je to tak, vlastně když se zaváděla na škole plošně matematika a profesora Hejného, tak vlastně rodiče nechápali, jak je možné, že dítě v první třídě přirozeně po 14 dnech v matematice jde do záporných čísel. No prostě proto, že kropuje. Úplně jednoduchý příklad, uvědomte si, kolik z nás neumělo hodit kostkou, nebo nehodit kostkou, to jsme uměli, ale dobře táhnout figurkou člověče na zlobce. Když jste hodili jedna, tak jste zůstali stát většinou na místě. Proč jedna? Tak udělám krok. A ty děti, prostě když je postavili na schody v té třídě, tak řekli, no když jdou do sklepa, tak jdou do minusu, že jo? Protože to přízemí je jedna, takže oni se prostě v rámci
co se pohybovaly té číslicové řady 1 až 5 v tom prvním měsíci, v té první třídě, vlastně se přirozeně seznámili se zápornými čísly. Logicky začali řešit něco, z čeho se asi mnozí osypete, nerovnice o jedné neznámé, v pololetí v první třídě. Samozřejmě rodiče na to doma koukali, co mají dělat, a já říkám, no zadání by nemělo být vypočítej, ale uvažuj konečně rodiči. Jo. A opravdu třeba s matematikou profesora Jiného má spousta rodičů problém prostě proto, že my jsme ještě byli zvyklí v té matematice fungovat tak, tady je něco nového, tady je na to vzoreček, nebo platí tam tohle z toho. Důsledně to aplikujte a nemůžete se splést, sami víte, jak to vypadalo, ty písemky, pokud si na to ještě vzpomínáte a nevytěsnili jste to, jo, a nejste teda zrovna matematičtí nadšenci. Takže vlastně toto tam vůbec nefunguje. A vlastně rodiče, třeba když jsou první třída, že jo, rodiče jsou s dětmi doma nemocní, to máte 14 dní doma, týden ve škole, zase 14 dní doma, tak prostě rodiče měli hrozný problém s tím, že si vlastně večer museli sednout, aby si prošli a zjistili, co se vlastně po nich chce. A teď jako 20 minut intenzivní matematické práce, kdy zjišťujete, kterou operaci tam máte použít, to je jako opravdu pro některé vyčerpávající duševní práce, která vede k tomu, že se to ve finále obrátí v nespokojenost proti škole, jako k čemu to je. Jo. A úplně jednoduše takový poslední příklad, vlastně násobení, dělení, se učí metodou postupného sčítání a odčítání. Že to není prostě tak, teď se učíme násobilku a do konce týdne to všichni střílejí z paměti. Samozřejmě děti se svou přirozenou leností a my rodiče taky, to vlastně vypadalo, nebo to zpravidla na těch školách vypadá po pár měsících, že ty děti samozřejmě násobit umějí, ale proč by násobili a proč by si vybavovali, kolik to je, že už to tisíckrát sečetli, když si to můžou pěkně v klidku sčítat dál. Takže ono i při této metodě jako musí jednoho dne ten kantor říct a dost, všichni chápete, o co jde, tak od teďka prostě tu malou násobilku střílíme prostě o půlnoci od pasu a dobře. Ale opravdu jsou děti, se kterýma v podstatě nehnete a budou vám jako 7x8 ještě v 8. třídě prostě sčítat vedle na papír, protože oni sice ví, kolik to je, ale proč by to dělali rychle, když prostě jako logicky jim to přijde takhle dlouhý. Jo. Takže i toto si třeba rodičům vysvětluje. Nebo v podstatě se rodičům vysvětluje, jaká se používá metoda při výuce angličtiny, a to je třeba teď jako zrovna jedno z takových jako nově otevřených témat, které s tou školou začínáme řešit, jakým způsobem a vlastně jaký to má smysl, když se učí podle nějakých učebnic, ale používají se na to podle všeho jiné metody. Jo, takže to jsou a prostě to jste dvě rodiče z patronu, kteří vysvětlují rodičům, jak se učí podle jakých metod, anebo máte učitele, který se těch kaváren účastní se toho samozřejmě i prostě příslušní učitelé, jsou tam přímo i třeba na tu matematiku profesora Hejného, tam někteří učitelé fungují jako metodici, takže ti toto jdou vysvětlit a vlastně to takhle prezentují už i třeba rodičům budoucích prvňáků, kdy na to mají extra vlastně kavárnu udělanou, kdy paní učitelky jsou nachystané ve třídách a rodiče si tam opravdu zažijí krokování a stávají se těma figurkama v člověče, nezlob se, aby jako zpětně se aspoň naučili pochodovat s figurkama, až budou hrát s dětmi. Ale iniciativa vyšla od vás. Ty iniciativy v podstatě, ono je to takové, že tam se opravdu komunikuje tím způsobem, že člověk jako ráno nebo má myšlenku, zavolá někomu, a mezi sebou, to asi paní ředitelka potvrdí mezi sebou, že to tak prostě může v těch komunikacích fungovat. A jeden z nás, co pan ředitel jako ty rodiče jako uchovává ve své mysli, tak mu klidně ráno opravdu před 8 do toho kanclu naběhne. A řekne mu něco během 2 minut, on prostě během velmi krátké chvilky odpoví, domluvíme se, kdy se srazíme. A jako funguje to tam takhle. Neříkám, že to někdy není náročné pro všechny, protože někdy se opravdu teda srazíme. Jo, nejen, že, jako, že se potkáme, ale že i na sebe narazíme. Ale prostě jako ty debaty se tam vedou. To, že na některé kavárny přijde třeba 40 lidí, na některé přijdou 3, o něčem to svědčí. Buď to jsou všichni tak v pohodě a všichni tomu rozumí, a nebo to nikomu jakoby nevadí. Jo, to jsou takové jako několik možností, proč je tam málo lidí, anebo naopak, vždycky, když je nějaké jakoby hořlavé téma, nebo zrovna ta matika byla, tak jako tam opravdu bylo několik desítek lidí.
Já bych ještě dal takovou jenom reklamu s tím, že budete dělat, je dělat víc těchto debat. Takže chci jenom poděkovat, že jste dělali tu debatu a chci říct, že Fórum rodičům pořádá každý měsíc, teď se pořádá podobné debaty, trošku na jiné téma, ale podle mě pokračovat v veřejné debatě, to je jediná cesta a lokálně, i jako, ale i na té národní úrovni se snažit prostě se mobilizovat jako rodiče. To mám jenom krátkou poznámku k těm práci s rodiči. Tam platí to samé, co o té metodice pro práci školských rád. Prostě to je, pokud se tomu nevěnuje pozornost jako centrální, tak to prostě ten neziskový sektor nebo jo, to nezvládne. Jo, to prezentování těch příkladů dobrý praxe, jo, a naopak příkladů špatný praxe, jo, protože já věřím tomu, že spousta třeba těch sporů je v tom, že ten na té druhé straně nikdy neslyšel, že by to mohlo být jinak. Jo. Prostě to je jako upřímně řečeno, ředitel má tolik práce, že jako, jo, někdy fakt nemá jako šanci sledovat, co se děje vedle. Jo. Takže já si myslím, že tam prostě ta role toho ministerstva a vůbec jo, faktem je, že bohužel do toho mediálního prostoru se prostě dostávají věci, které nejsou podstatné, jo, anebo se tam propagují věci, které jejich smysl je sporné. Typicky, já nevím, jednotní přijímačky nebo testování. Jo, tam se prostě prosazují silou věci, které by se možná jako prosazovat neměly a měly by se prosazovat něco úplně jiného, to znamená nějaká svoboda, demokracie a tak dále. Hezké slovo na děkujeme za naším pane ministru. Ještě upozorním, že tady máme publikaci Rodiče nečekají spojenci. Jak rozvíjet partnerský dialog mezi školou a rodinou. To je tady na stole. Dispozici zdáma, nebo jak to? Jo, dispozici zdáma. Děkuji moc. Děkujeme.